Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska si budeme povídat o úderném Liverpoolu. A zdravím dvojici zástupců Liverpoolu, Braňa s Martinem. Ahoj. Ahojte. Čau. No a Velko, můžeš nám říct, co si o úderném Liverpoolu povedeme. Vím, co to povedlo, ale... Tak pozrieme sa na aktuálnu tabuľku, zhodnotíme aktuálnu formu, teda pozrieme sa na návrat Van Dijka, celkovo na stopersku, štvoricu, peticu respektíve. Ďalej kontrakt pre Salaha, kde už sme to trošku mi načrtli v rozkecáno, sa veľmi tak rysuje zaujímavá situácia, jednak pre Salaha, pre Liverpool, ale aj pre ďalších hráčov, ako je Firmino, Mane, ktorým všetkým končia kontrakty. No a potom sa pozrieme ešte možno na nejakých ďalších hráčov podľa toho, koľko čas pustí. Ale hlavne teda tá aktuálna výkonnosť, Mo Salah, návrat Van Dijka, Matip a možno ešte tá záloha, ktorá je predmetom vždycky nejakých špekulácií a neviem čo všetkého. Takže keď sa pozrieme na tabuľku, Chelsea 22 bodov, prvé miesto, Liverpool 2. 21, City 3. 20 bodov a veľká, neviem to, štvorka alebo top štvorka, West Ham, naši kľúci 17 bodov aktuálne. Takže to je prvá štvorka Premier League po 9 kolách. Luky, v médiách sa často v spojení s útokom na titul, respektíve s tým, kto má nejaký najlepší tým, spomínali Chelsea, City, United a Liverpool bol často ten, ktorý túto štvoricu väčšinou nejako uzatváral, že vždycky bol spomenutý ako nejaký štvrtý tým. Ukázalo sa, že je to blbosť nerátať s Liverpoolom, samozrejme zatiaľ iba 9 kôl, ale zatiaľ Liverpool drtí neuveriteľne. Jo, určitě. A my jsme byli jedni z těch, kteří o tom takhle mluvili. Nebo takže jako určitě to tak je. Liverpool jako ukázal, že ty posily tolik nepotřebovali. A je to prakticky ten. Upřímně, já jsem nečekal, že Liverpool bude takhle silný. Protože ten kádr už je dlouhou dobu stejný. Já jsem čekal, že to bude potřeba nějakým způsobem okysličit. Ale je to pro mě překvapení, ale teď, když vidím, jakým způsobem hrajou a prostě znám Kloppa, tak věřím, že budou bojovat o titul. A jsou pro mě jedni z hlavních favoritů teďka po tom začátku už. No. Braňo, ako si ty vnímal to, že prostě média, nie že úplně nerátali s Liverpoolom, Liverpool byl stále v prvej štvorky, ale většinou teda sa venovali City, United alebo Chelsea, že prospěla vám takáto pozícia, aspoň v úvode, poviem to, možno trošku prestrelenie čierneho koňa na titul? Určite nám to prospelo, že s nami nerátali úplne na tú top špičku od začiatku. Boli sme asi v takom väčšom kľude. Ja si myslím, že veľmi to ovplyvnilo to prestupové leto, že my sme neboli nejak veľmi aktívni a tým pádom tí ľudia alebo aj tie médiá to tak vnímali, že sme sa nejako extra neposilnili, ale myslím si, že nevnímali to, že vlastne ten tým, ktorý poskladal Klopp cca 3 roky dozadu, je úplne teraz momentálne na tej svojej špičke výkonnostnej, si myslím. Pretože vlastne hrajú tí hráči už viac sezón spolu, aj dozrievajú, ako vidíte, napríklad Salah je úplne v top forme. Pribudli do kádra stoper Konaté, ten tým sa stabilizoval. Ja som už aj pred sezónou hovoril, že ja si myslím, že toto je taká posledná sezóna tohto týmu, ale tá bude aj najlepšia, lebo celé to do seba podľa mňa teraz zapadlo a myslím, že aj ten výsledok bude výborný. Martis, ako si ty možno vnímal to, že média vás dávali na takúto druhú koľaj, že bolo také podľa teba, že cykl si sa nejako ukrivdený, alebo si si aj ty myslel, že predsa len tie posily Chelsea, City alebo United proste tromfnú ten váš káder? Ja som za to i rád a ono jako není se čemu divit, jo. Když se podíváme fakt na tú Chelsea a na to City, na tú jej šířku kádru, tak proste objektívne na tú celou sezónu sú proste líp vybavený tým než my. Jo, ale jak říkal Braňo, my prostě teďka ten tým, na něho se trošku zapomněl, protože i ta minulá sezóna díky těm zraněním, tak se tak zažilo. Podle mě už to Liverpool prostě ty týmy neměli takový strach. Musíme se nějak přes toho počítat, protože jim je zažitý, jo, oni se sotva dostali do té top 4, ale prostě ti hráči tam furt jsou v perfektní formě, jsou na tom topu. A myslím si, že mají i obrovskou motivaci oproti minulý sezóně, kdy prostě se snažili. Nešlo to, nakonec urvali aspoň to třetí místo, tak teď mají i obrovskou motivaci. Takže nám tady tahle situace vlastně vyhovovala, to, že nás prostě, z nás nešel takový strach. Samozřejmě já bych si přál, aby jsme někoho přivedli, aby to přestupové leto nebylo takový, jaký bylo, ale bojujeme s tím, co máme, zatím jsem spokojený.
Súhlasím, za mňa Liverpool tiež trošku také prekvapenie, respektíve ostatné týmy možno trošku sklamanie s tým, ako hrajú, aké výkony predvádzajú. Chelsea síce je prvá, ale za mňa tie výkony nemá určite také, ako má Liverpool. Takže Liverpool zatiaľ ide totál šupy bomby. Luky, zmenil by si teraz nejaký svoj rebríček top favoritov? Ty si dával, myslím, City na prvé miesto. Už by tam bol Liverpool, alebo stále by si nechal to City? Stále je to 9 zápasov, vieme, že minulá sezóna bola City, hele, bola niekde 15. Jako na tom prvním místě bych nechal furt City, ale Liverpool bych dal... No, nejhůř na třetí, takhle. Takže už pred United, hej? No to určitě, jako to je jasný. Ale, nebo to prostě by musela přijít totální změna od United, to prostě ty výkony, já to nebudem řešit, ale tam s nima jakože lepší až čtvrtý místo nepočítám. Mm-hmm. A jako takhle, co se týče momentálně, co vypadá, tak je za mě Liverpool nejlepší v lize. Ale ta šířka kádru, jak Chelsea, tak City je hrozně velká. A můžou přijít zranění, může přijít únava a všechny tyhle věci a tam bude rozhodovat ten široký kádr. Takže furt bych Liverpool nedal na to první místo, ale řekl bych, že skončí druhý. Jenom nevím, jestli první bude Chelsea nebo City. Z těch věcí, které můžu přijít, já bych spomenul jednu, která určitě přijde, a to je, jsou to ty africké majstrovstva v januári, kde víme, že odchází Salah a Mané. K tomu sa ešte ale dostaneme, to je tiež trošku škrce z rozpočet, povedal by som dosť veľký. Braňo, aké si mal ty reálne očakávania pre touto sezónou, že rátal si s tým, že Liverpool by mohol byť takto vysoko? Že ty si povedal síce, že posledná sezóna tohto týmu, ale keď si sa pozeral na to, ako ostatné týmy posilňujú, tak predsa len nebol si trošku taký, že no, asi to nemusí až tak výjsť? No, ja som bol pred sezónou optimistom, lebo ako som už pred chvíľkou povedal, že ja som veril tomuto týmu, ako hovorí Luky, síce nie je nejak široký káder, ale tých 15-16 hráčov tam je fakt špičkových, čiže z tohto pohľadu ja som vedel, že budeme bojovať o tie popredné priečky. Nehovorím, že budeme majstri, aj keď verím, ale myslím si, že budeme bojovať až o prvé, o druhé miesto určite. Takisto pred sezónou, ako som povedal, som veril, lebo tomu to je fakt dobré. Vôbec ma nezadvozňovalo, že nakupujú, že United nakupuje, že Chelsea nakupuje, City, že znova doplnilo kader. Samozrejme, predtým vlastne bol náš jediný super Manchester City, takto je tam silných 4-5 tímov. Možno United teraz má trošku slabšiu tú formu, ale tiež sa ešte môže dotiahnuť, je to stále iba 9 kôl. Čiže aby som to uzavil, lebo už rozprávam dlho, že vedel som, že budeme bývať o čelné priečky, ale máme viac súperov, lebo ostatní sa okolo nás posilňovali. Mm-hmm. Martias, aký bol tvoj pohľad taký, že na konkurenciu Liverpoolu v tejto sezóne? Pribudla, respektíve Chelsea sa výrazne posilnila, United sa výrazne posilnili, prišiel tam Ronaldo, ktorý je proste jeden z najlepších hráčov futbalovej histórie, že ako si to vnímal, tú konkurenciu? No, jednoduše, City jde vždycky strach, poslední 3-4 roky určitě jde z nich obrovský strach, vždycky to byly boje, takže to beru jako obrovskou konkurenci. Teď přibyla Chelsea, ta jako má neskutečný tým, neskutečně uvedený. Sice jako ten jejich fotbal je bolavý na oči, ale prostě výsledky mají. A United, tam to bylo s otazníkem, tak jako United si myslím, že by byl velice dobrý tým, kdybyste měli jiného trenéra, a já se prostě Gunnara prostě nebojím. Jo. Podle mě to nemá. Takže já i teďka nejsem přesvědčený, že jedem na titul, ale rozhodně se budem prostě pohybovat první, druhý, třetí místo. Což jako s tím jsem spokojený, když si vezmu, jaká je konkurence. A opravdu jako přijde mi teďka ta liga je extrémně, ta špička je extrémně vyrovnaná. Jo. Kdyby United měl třeba jinýho trenéra, můj názor, tak by jsme se s ním o to prali taky. Takže jako těžko očekávat. Myslím si, že ani jeden z těch týmů nemůže očekávat prostě jistý titul, protože je to fakt jako vyrovnaný. No. Mm-hmm. Braňo za mě povedal velmi dobrou myšlenku, že ten tým je asi na svém vrchole. Salah okolo 30, Firmino okolo 30, Mana okolo 30, Jota sice mladší futbalista, ale robí tam skvělou konkurenci, Van Dijk na svém vrchole, Alisson na vrchole. Luky, bola by škoda, keby tento tým vyhral, poviem to, iba raz Premier League a Ligu majstrov, že
Nebude to málo, keďže tento tým je brutálne kvalitný s brutálnym manažérom? Jako asi jo, takhle, kdyby podle mě nevyhráli tu Ligu mistrů, tak bych řekl, že určitě jo. Protože jako jednou ligu s takhle silným týmem není úplně moc, ale ono to odpovídá té konkurenci, která je brutální a ve finále vyhráli Premier League, což je nejlepší a nejtěžší liga na světě. Vyhráli Ligu mistrů, kde musíš mít i štěstí, protože tam nevyhrává každý rok ten nejlepší tým. To tak prostě je, že kdo má dobře načasovanou formu, komu dobře vyjde nějaký dvojzápas, dá tam nějaký venkovní gól a tak dále. Takže ta Liga mistrů samozřejmě je jako o kvalitě vždycky, ale tam potřebuješ i štěstí. Liga je kompletně o kvalitě. Tam prostě potřebuješ dlouhodobou formu celý rok a ten, kdo je nejlepší, tak to reálně vyhraje. V Lize mistrů to klidně může vyhrát tým, který s Tottenham, který se dostal do finále a v Lize mistrů byli teda v Lize mistrů se dostali do finále a v Premier League byli úplně tragický. Byla to předposlední sezóna Pochettina, no prostě byli fakt hrozný. No, co tím chci říct, že vyhráli jak Ligu mistrů, tak ligu, takže podle mě i kdyby to skončilo tím, tak by to určitě bylo braný jako úspěch. Ta éra Klopa, takhle. Chápem. Braňo, v minulý roku jsme často riešili, že Liverpool položili zranenia, že jich položilo zranenie hlavně teda Van Dijka. Je to hlavný rozdiel v tejto sezóne? Určite áno, lebo to nebol iba Van Dijk, bol to Matip, bol to Henderson, bol to Thiago, bol to Gomez, hej, čiže tam nám vypadla vlastne celá tá stoperská trojica, dokonca štvorica, takže určite v tom bol hlavný problém minulý rok. A aj napriek tomu sme ukázali, že ten tým je silný a dotiahli sme to na tretie miesto nakoniec, ešte pred Chelsea sa strachovala do posledného kola. O tú Ligu majstrov my sme ju vlastne uhrali v tých posledných 10 kolách. Takže určite to, že Van Dijk je teraz zdravý a že sú zdraví aj ďalší stopery, je proste pre nás obrovským prínosom. Teraz nám trošku možno tá záloha hapruje, že je tam viac zranených, ale myslím, že sa s tým popasujeme a že to bude v pohode. Martias, je to hlavne o tých zraneniach? Respektíve, veríš tomu, že ten tým vydrží pokope celú sezonu, ak to nedokázal minulého roku? Já jsem rád, že se to teďka trošku ukazuje, protože už jsem slyšel minulou sezonu nějaký, jako asi, že se furt jenom vymluváme na to zranění, že prostě ten fotbal je vyčpělej a že prostě na to nemáme už a takhle. A teď prostě se ukazuje, že na to máme, to jsem strašně rád tady za tohle. A co se týče těch zranění, my jsme tady na posledním podcastu se bavili, jestli prodat, ještě teď mě úplně vypadlo jméno, čtvrtýho stopera našeho mladého. Filipse, a říkali jsme, že ne, a teď vlastně mě to tak přijde, jako, že tam je úplně zbytečné, jo? Že prostě ty stopery máme, všichni zdraví, ale jsou rád samozřejmě, že ho máme, protože nechtěl bych, aby to dopadlo jako minulý rok. Teď je ta záloha se kroci taky, myslím, že si ještě nějakým způsobem poradíme, to není úplně nače, jako kdyby stěžení pole, přes který hrajeme, nám to tvoří hodně ten útok, který teďka je ve formě, a tam samozřejmě jako kdyby se zranil Salah a třeba Jota, tak to samozřejmě půjde znát, že jo. Jsem strašně zvědavý, jak se vypořádám, o tom se teda ještě budeme bavit s tím africkým pohárem, ale jako zatím to vypadá dobře, no, zatím to vypadá dobře. Luky, podle těba těž to bylo hlavně teda tím zraněním a možná nějakým celkovým rozpadem toho týmu? Jo, tak když ti vypadnou 3 stopery ze 4, tak je to vždycky problém, že jo, to je jako, bylo možná 3 stopery ze 3. Kdo tam je to zdravej? No, 3 ze 3, no, to je blbý, no. Tam jako není jako moc o čem, no. A Liverpool hlavně minulý rok nebyl dobrý ani v útoku. Mně právě přišlo, že i tu sezónu, kdy jako vyhráli titul, tak byla obrana mnohem lepší než útok za mě. Že jo, Salah tam dával góly, ale ostatní mi nepřišli zas tak úplně rozdílový. A naopak ta obrana, oni hrozně moc zápasů vyhráli 1-0. A takže v momentě, kdy ti vypadá, hlavně o tom to je, obrana ti vyhrává tituly, takže v momentě, kdy ti takhle vypadnou všichni tři hráči, tak to je prakticky neřešitelná situace, ale je to jejich chyba, protože my jsme to je konkrétně věc, kterou jsme řešili před začátkem té minulé sezóny, že prostě nemůžeš jít s touhle trojicí, konkrétně jsme se nebavili o Van Dijkovi, ale o dvojici Matip Gomez do sezóny, protože je velká šance, že se zraní. Jasně, nikdo nečekal, že se zraní oba na půl roku,
ale to, že se během sezóny několikrát zraní, bylo více než pravděpodobný a pravděpodobně se to stane i letos. Uh-huh, uh-huh. A Luky, ještě ostanem pri tebe. Vieme, že v januári, konkrétně od 9. januára do 6. februára sa bude práve ten africký pohár alebo nejaké africké majstrovstva. Keď som sa pozrel na ten nejaký rozvrh, tak teoreticky určite už Salah a Mané nestihnú zrejme zápas s Chelsea, ktorý je 2.1, keďže asi budú nejako cestovať, neviem, aké tam budú karantény, nejaká príprava možno, takže ten toho 2.1 už to zrejme nebudú hrať. Ale tam je zápas s Brentfordom, Crystal Palace, čiže to sú tri zápasy, ktoré vynechajú, ďalej tam je ešte nejaký zápas FA Cupu. Môže toto byť obrovský škrt? Ja viem, sú to tri zápasy, Crystal Palace hrateľný, Brentford zatiaľ tiež asi hrateľný, respektíve mali by ho poraziť, Chelsea náročný zápas, ale tak 9 bodov v boji o titul je dosť, že je toto obrovský škrt? Jo, určite je to dosť, ale ja bych sa nedivol, kdyby ten zápas Chelsea ešte odehráli. 2.1? Môžeš... No a oni letí kde? Nebo kdy 9. začíná to. No, tak to si myslím, že stihnou. Že ten zápas Chelsea ještě dají. Samozřejmě záleží, jaká tam bude karanténa a všechny tyhle věci, ale myslím si, že i oni sami to budou chtít hrát. Mm. Za každou cenu. Myslím, že to nebude nějaká příprava? Takže a v ten moment... Chcem doplnit, prepáčte, chcem doplnit, že teraz před 2 týždňami tuším FIFA, alebo teda Africká federácia, prikázala klubom, že musia uvolnit hráčov 2 týždne před prvým zápasom na Afkone. Čiže tým pádom... Zápas lícom posledný? Áno, čiže to je problém, bo predtým sme rátali, že možno vynechajú 3 zápasy ligové a nejaký pohár, ale teraz to vyzerá, že to bude až 5 zápasov dokonca, pretože musia ísť 2 týždne pred prvým zápasom na Afkone z klubu do prípravy. Hele, a jak je to, kdyby ten hráč odmítl jet? No sú tam veľké tresty, dokonca dištanc nejaký, až polročný tuším. A kdyby ukončil reprezentační kariéru? Tak to môže samozrejme, len môže, asi to môže. Nechcú borci, nie? To urobil Matip, ktorý on reprezentoval Kamerun predtým. Kamerun. A jeho vždy ako ťahali do nominácie a on proste ukončil kariéru a povedal, že už tam nebude chodiť a odtedy má pokoj. Ale ostatní borci to zatiaľ neurobili. Takže bohužiaľ budú musieť ísť. Aha. No a Salah 100% neukončí tu repre kariéru, no. Ale je to tak, je to jakože ten africký pohár jako je podle mě úplný bullshit. Jakože nechápu, proč se to hraje uprostřed sezóny a ještě ti tam dají takovýhle podmínky, že 2 týdny předtím tam musíš jet. Tak tam doplním, že to bude zřejmě zápas s Leedsom, bude možno poslední, respektive ten je taky hraničný na Boxing Day. A potom to je zápas s Leicesterom, s Chelsea, Brentfordom, Crystal Palace. Samozrejme, vždy sa to bude odvíjať aj od toho, že ako ďaleko Mané a Salah zájdu. Teoreticky, ak by išli nejaký ďaleko do finále, tak aj zápas ďalší s Leicesterom 9.2. bude v ohrození, pretože 6. keď bude v finále, návrat, opäť nejaké karantény, neviem, ako to bude fungovať, takže kľudne môžu byť späť 12.2. a reálne zistíme, že borci boli takmer mesiac a pol preč. Čo je celkom dosť. No, tohle může být jako velký problém a pravděpodobně i bude. Nebo jako bude to určitě problém, samozřejmě v momentě, kdy ti odejdou dva klíčoví hráči z útoku, tak ti tam zůstane jenom Jota. A Firmino, který nedává góly. Mm. Chlapci, Braňo, ako sa pozeráš na to ty? A na jo, ten africký pohár? Ale obecně jako nedává prostě, no. Dáva menej, no áno, nie je to golový. Nestojí na ňom tá golová hra Liverpoolu určite. Mne sa veľmi páči defenzívny útočník. Firmino, to je krásne pomenovanie u neho. Braňo, ako ty pozeraš na ten africký pohár? No ako povedal Lukáš, pre mňa to je absolútny bullshit, pretože takéto niečo sa nemá hrať v strede sezóny. To majú hrať v lete, ja chápem, že tam sú asi zlé klimatické podmienky na to, ale proste nemôžu prerušiť... v polovičke sezóny zobrať 1,5 mesiaca hráčom z ligy, hej. A platia aj tie kluby. Akože Salah chce 400 000 liber týždene, dajme tomu, a odjde na 6 týždňov preč, tak akože 2,4 milióna proste by mal zaplatiť ten jeho repre tým, hej. Ale vieme, že to tak nie je, dokonca sa ešte môže zraniť a vynechať ďalšiu sezónu, čiže, alebo ďalšiu sezónu, čiže bullshit, ako povedal Luky. Ja som inak čítal, že ono to vraj malo byť prvýkrát cez leto, ale práve kvôli počasiu sa rozhodli niekedy už v roku 2020, alebo akože
nakoniec to dáme teda opäť na ten január až február. Marťas, ty nejaký dodatok k tomu? Na hovno. Co ti mám povídat? A je to pravda. Zajímá prostě nějaký africký pohár, koho to zajímá, stejně kdyby to, když to vyhraje, tak to stejně nikoho nezajímá. Ne, jako, teď jako vážně, jako zase to chápu, proč se to hraje jako zimně, ale zrušili bych to prostě, jo, to nás to hodně nás to poškodí. Myslím, že já se třeba i bojím hodně těch zranění, kdo ví, proti jakým kopáčům tam budou hrát na tom africkém poháru. A je to nepříjemná situace, kterou se budeme muset vyrovnat a uvidíme, no, tak hold ORG bude muset se hodit do formy a ukázat, proč u nás tak dlouho je, no. Mm-hmm. Bohužel. Ty vole, dneska na mě na Instagramu vyskočil gól Origiho. Ty vole, jestli si pamatujete, teď nevím, proti komu to bylo, ale Firmino měl nějakou střelu, takovou trošku nepovedenou, a on to tam dal takovou patičkou ve vzduchu. Pamatujete si ten gol? Já ne. Já ho teďka už nenajdu zpětně, ale úplně dokonalý gol a on, kam on to zakončil jak totální Ronaldinho. Úplně ví, že v klidu, úplně vůbec se nestresoval, tam dal tu patičku ve vzduchu a no úplně jako dokonalý gol. Úplně jsem si to poříkám, ty pičo, vůbec nevím, že takovýhle gol dal a ještě zrovna on. Teraz takže dal poháry vlastně takýto gol, patičko, nevím, či jste viděli, proti Prestonu. Nevím, či si to nemýliš. A byl u toho Firmino? Nie, nebol u toho Firmino nehral, ale to bola strela, tuším, nejakého Williamsa, neka Williamsa obrancu, a on petičkou zo zadu prehodil brankára. To bolo teraz s Prestonom. To je král, ty vole. Ale tohle bylo nějak jinak, že ten míč byl ve vzduchu jako plus minus v úrovni prsou a on tam zvedl prostě nohu a nějak tam dal patu a nebyla to ani pata, že by to jako dal ránu tou patou, ale nějak jak ty vole, když dáváš tenisový zkrácený ten míč, že to jenom podsekneš prostě, no úplný úlet, jako já to jsem v životě taky gol neviděl. Takže nemusíte se bát fanoušikovia Liverpoolu, že prostě je tam Origi. No a Origi v príprave ukazoval, že je gólový, akože podľa mňa, keď dostane viac šanci, tak on sa gólovo chytí, lebo u nás v podstate tých šanci nedostal nejak extra veľa. Akože pri tej trojici, čo tam predu hraje a teraz prišiel Žota, tak má veľmi malo priestoru. Ale keď odohrá pár zápasov po sebe, tak myslím, že sa dostane do tej streleckej formy, že pomôže. A máme tam ešte aj Minamina, dajme tomu, takže tiež on keď nastúpi, tiež dá väčšinou gólu. Je to síce proti Prestonu alebo proti nejakej druhej lige väčšinou, ale dá ten gól. Každopádne ten africký pohár vyzerá by tak, že tam sa vynechajú fakt minimálne teda ten zápas Leicesterom a Chelsea z takých z tých silnejších a vravím tu, práve ten zápas Chelsea, ešte je to vonku, Chelsea tiež ašpirát na titul, 3 body môžu bol jedno, kdežto so Salahom Manem by to bolo také no trošku lepšie, no samozrejme aj Chelsea odíde Mendy, bude chytať Kepa, no ale tak asi horšie, keď vám odíde Mane a Salah, na to sa asi zhodneme proste. Dva najlepší hráči celej ofenzívy. No to si neviem predstaviť, čo by bolo, keby nejakému inému týmu odišli takíto dvaja hráči. Hej, takže... No ešte Egypt a Senegal sú favoriti celého Afkonu, čiže sa predpokladá, že to dotiahnu ďaleko. Čiže keby vypadli v skupine, bolo by super, ale vyzerá to tak, že... Alebo sa predpokladá, že to potiahnu až do semifinále minimálne. No určite áno, ja si to tiež myslím. Ešte tam doplní nejaké možno Alžírsko, alebo niekto a tam veľkú konkurenciu asi nemajú. Nevíte niekto, jak dlho musí udržať karanténu, jestli to Británie jak má udelaný, nebo jestli by ešte nebol chybieť díl? No je to dosť možný, pretože oni jak vystoupili z tý únie, tak tam akože to sú nejaký problémy s tým, takže ono je dosť možný, že oni sa vrátí a aby třeba týden nebo 10 dní nemuseli byť ešte mimo tý doby, co sa vrátí. Ja si pamätám, že keď prichádzal Cavani, síce z Južnej Ameriky, nie z Afriky, tak tiež mal tam nejakých 5 alebo 7 dní musel byť v nejakej izolácii. Záleží na tom, Británia má nejaký zoznam krajín, niektoré sú červené, niektoré sú zelené. Keď prichádzaš do zelenej krajiny, tak nie si v karanténe, stačí keď si zaočkovaný a máš test. Ale keď prichádzaš z červenej krajiny naspäť do Británie, tak ideš automaticky do karantény. A neviem, kde sa hraje Afkon, či je to krajina červená, ale predpokladám, že Afrika bude asi červená. Afrika bude určite červená, to asi nie je pochyb o tom, že by nebola zaočkovanosť veľmi, veľmi slabá a celkovo vieme, proste je to Afrika. No. Čo si budeme rozprávať, nie je to proste na takej úrovni vyspelej ako,
ako niekde inde, áno. Takže ja si tiež myslím, že Afrika bude v nejakej kritickej farbe, hej, nejakej červenej, čiernej, a že by tam ešte fakt nemusela byť nejaká 5-7 dňová karanténa. A fakt nakoniec zistíme, že borci budú reálne možno až 2 mesiace out. No, to nebude veľmi príjemné. To nebude vôbec príjemné. Hlavne teda pre fanúšikov Liverpoolu, ktorí takto reálne možno... To nevadí. Tak my budeme hrať aj tak s West Hamom o 4. miesto, takže nám to môže byť fakt jedno. Ale tak fanúšikovia Chelsea a City sa určite potešia. Určite teda. Poďme teda na ďalšiu tému. Ak sa pozrieme, už to Luky trochu načrtol ešte v úvode, ale trošku sa tomu vrátim. Liverpool za posledné 3 sezóny investoval 132 miliónov. Nie je to ani v čistom, ale koľko vynaložil na nákupy za 3 roky. Vieme, že tejto sezóne prišiel iba Konaté. Marťa, spýtam sa pro teba, Konaté neodohral toho ešte veľa, hviezdil v zápase z United, ale aký máš základ ty na neho taký názor, respektíve čo sa ti na ňom páči, čo ťa možno prekvapilo, ako ho hodnotíš? Fakt nemá tam toho veľa odohraného, ale je to jediná posila, tak chcem ju prejsť trošičku. Jako mám na něho hodně dobrý pocit, bych řekl, hodně dobrý pocit. Tam jediný vlastně, jaký jsem měl u něho ty otazníky, to jsme tady jakýmhle probírali, byly ty jeho zranění, co zatím teda vypadá v pohodě. A líbí se mi jako jeho práce s míčem, to jsem byl překvapený, já jsem přiznám neměl ho nasledovaný v Lipsku, ale jeho vyvážení a to, jak to jeho sebevědomí a ta práce s míčem se mně hodně líbí. A jako jsem z něho fakt nadšený, celkově jak tam stojí, prostě jde z něho respekt, je vysoký, je velký, prostě vzdušný souboj je super. Jako zatím na něm nevidím moc nic špatného, samozřejmě není to úplně, že by byl úplně top, občas tam se někde zapomene, ale zatím fakt jako mám od něho velký očekávání. Braňo, ty z toho, co jsi viděl Konatého v těch zápasech soutěžních, co odohral, jako na těba působí? Myslím, že iba v dvoch zatím nastoupil a obi dvoch. Výborne. Aj z United sme videli, že mal to síce na začiatku jednu chybičku, ale ináč, ako hovoril Marťas, že je vysoký, strašne veľký a pritom je dosť pohyblivý, má dobrú nahrávku, čiže ja som z neho tiež fakt nadšený a myslím si, že keď si zvykne na ten náš štýl hry, lebo predsa musí si zvyknúť na tú vysokú líniu, tak bude veľkým prínosom a je to taká budúcnosť Liverpoolu na tomto poste. Ja som ho prvýkrát v Liverpoole videl práve v zápase z United. Jedna chyba tam, myslím, že to bola pri tom Ronaldovom neuznanom gole. To myslím, že spravil Konaté, ak sa nemýlim, tam nejakú hrúbku alebo niečo podobné. Keď ja si ten zápas ani nejak už nechcem radšej vybavovať. Každopádne bol tam akože totálne zviera. To bolo niečo neuveriteľné. Sebavedomie, veľký chlap, proste silný, rýchly. Fakt paráda, no. Uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať, keďže vieme, že výbornú formu má aj Matip. K tomu sa ešte ale dostaneme. Luky, spomenul som 132 investovaných miliónov, respektíve peňazí vynaložených na nákupy za posledné 3 sezóny. Môžu byť fanúškovia, poviem to takto, že hrdí na svoj klub, ako sa im darí v pomere investované peniaze úspech? Keď sa pozrieme napríklad na taký Manchester United, ktorý proste vrázal do klubu obrovské peniaze, priviedol Ronalda a aj tak dostal od nich peťku? Jo, Klopp faktor proste. To práce Kloppa je úplne neuvěřitelná. Kdy, jako podle mě, ať už tam přijde kdokoliv další, tak je nereálný, aby se pokračoval stejným stylem se stejnýma úspěchama. To je nemožný prostě. OK. Takže za mě jako obrovský kredit Kloppovi za to, jaký vybral hráče a potom samozřejmě i vedení za to, že je přivedli za dobrou cenu, ale buďme k sobě upřímní, když přicházel Salah, tak nikdo nečekal, že bude nějaká hvězda. Od Robertsna už vůbec ne, ten přicházel z druhé ligy, že jo. A spoustu jako dalších hráčů, ne každý se samozřejmě poved, vis Chamberlain a tak dále, ale... Minamino je taky otázný, povedal by som. No a já jsem stal 7 milionů, že jo, to je jako, když zkazíš hráče a 7 mega, jak ti to nevadí. Jo, to je prostě, to bylo taky, že když to nevíde, tak to nevadí prostě, jako, tak 7 mega, že jo. Horší je, když ti hráč za 80 mega ještě nedal gól ani asistenci. Ale na druhou stranu horší je, keď se spolíháš na toho hráče, keď těch 7 miliónov urobí nějaký rozdíl a on neurobí vůbec nič. Alebo že ti nějako pomůže rozšíriť káder a nerozšíri, vieš. Tiež to nie je taký, že ty peniaze tě asi mrzieť nebudú, ale reálně od něho něco očekáváš, keď ho privádzaš a keď to nenaplní, tak je prúser. Určitě, ale nebolí tě to, nebo respektive to není to potom vidět v tom netspendu. Nebo celkově v těch utracených penězích. Mm-hmm. Víš, kdyby si za něj utratil 60, tak ho tam třeba na sealed special prostě. Aby hrál. V momentě, kdy tě stojí 7, tak prostě buď je výborný, anebo prostě nehraje, no.
Mm-hmm. Tímž neříkám, že by jako, nebo takhle, prostě ta filozofie Liverpoolu je, že nechtějí utrácet a oni jdou jakoby tímhle stylem a já jako jsem přesvědčený, že tohle jde prostě za Klopem. Ten tým je teďka na vrcholu, má před sebou, nemyslím si, že jenom rok, podle mě 2 až 3 roky mají před sebou a potom buď budou muset jako Klop pravděpodobně už tady si myslím já upřímně nebude za 3 roky v Liverpoolu. Mm-hmm. A potom bude hrozně, hrozně velký otazník, jak je dokážou nahradit, ale to, co momentálně dokazují, tak je absolutně neuvěřitelný a v tomhle je Klopp prostě nejlepší na světě. On nepotřebuje tolik peněz a dokáže vytvořit tým, který je fakt nejlepší na světě. A ukázal to už v Dortmundu a teďka znova to potvrzuje v Liverpoolu ještě ve větší míře, ve složitější lize a tak dále. Mm-hmm. Braňo, souhlasíš s Lukášem, že stojí to hlavně teda na Kloppovi, že on je nějakým takým tým faktorom, ktorý robí aj z tých lacnejších hráčov, respektíve, že dokáže proste naplno využiť potenciál každého hráča, alebo... Jednoznačne súhlasím. Veď to hovoril aj sám Klopp, že on radšej dostane na úroveň priemerného hráča na top úroveň, ako keby si mal kúpiť proste top hráča, hej, že je to viac baví a je to jeho taká nejaká tá manažerská cesta. A to je práve aj tá sila Liverpoolu, že on urobil z priemerných hráčov výborných, a z výborných urobil top hráčov ako Salah, hej, aj Van Dijk prichádzal iba zo Southamptonu, nebol nejaká veľká hviezda predtým. Čiže áno, súhlasím s tebou, alebo čo ste to teraz povedali, že je to hlavne o Kloppovi, celý ten Liverpool momentálne. A dosť sa obávam toho, že či tam bude nejaká tá kontinuita, keď on raz v Liverpoole skončí. Ja verím, že ešte, myslím, že ešte na 3 sezóny má kontrakt. A že ešte... 23. 24, myslím ja. Áno. 3 sezóny ešte aj áno. Čiže ja verím, že ešte aj potom potiahne. Keď nepotiahne, tak si myslím, že Liverpool bude mať problém, lebo Klopp sa nedá nahradiť len tak. To bude možno rovnaký problém, ako má United po odchode Fergusona. Len tak dodám, že vlastne Luky spomenul nejaký časový horizont, že kedy on si myslí, že ten tým začne nejako upadať, samozrejme tento konkrétny tým, vieme, že za 3 roky ešte príde veľa nákupov, veľa nových hráčov, ale Salah bude mať o 3 roky, ak teda podpíše kontrakt, už nejaký pokročilejší vek, Mane a podobne. K tomu odíde ešte aj Klopp, ja viem, že je to veľmi dlhá doba, ale nebude také, že rizikové veľmi obdobie, že nebude lepšie toho Kloppa si udržať, aby tam niečo ešte vybudoval tomu ďalšiemu manažerovu nejaký tým, lebo keď dosť možno ten potenciál týmu sa o 3 roky akože naplní na 100%, respektíve bude vyčerpaný a k tomu ide Klopp a môže byť katastrofa. Či nie? Či zle uvažujem takto dopredu veľmi? No, uvažuješ dobře, samozrejme by to bolo dobrý ho udržať. Jo. Ja ešte jenom, co bych tomu chtěl říct, tak Klopp je prostě trenér. Klopp ty hráče trénuje. Jo. Ono teďka mě přijde, že poslední je taký zažitý, že trenér je spíš manažer a že ty hráče nakupuje a většina to tak trenéru prostě má a pak je tam jim nějak dává, ale Klopp je fakt trénuje z těch průměrných hráčů ty lepší hráče a on je v tom prostě extrémně dobrý, takže já se toho taky bojím se toho roku 2024 a myslím si, že on už neprodlouží, už to několikrát říkal, že to jako splní podmínky smlouvy, dokončí to, ale že neprodlouží, pokud jo, tak budu samozřejmě šťastný, budu tady brečet, ale myslím si, že ne, no. A po něm to bude extrémně těžký a zrovna právě to vyjde ještě tak blbě a přesně tak to říkáš, Vilko, že my budeme potřebovat zase vybudovat nový tým a koho jiného na to chceš než Kloppa. Kdo je nejlepší na světě? Klopp. Takže to bude blbý, no. Luky, myslíš, že s tím za ty 3 roky Klopp tam ještě vybudovat nějaký nový tým alebo aspoň položit nějaké základné kameny alebo spolu s Kloppom odjde aj táto úspešná éra Liverpoolu a nový manažer bude mať extrémne náročnú úlohu. Ako viem, je to taká len predpoveď, veštíme z vody, alebo ako to povedať, 3 roky je dlhá doba, ale tak predpokladať potenciál nejakých hráčov samozrejme vieme. Salah o 3 roky určite nebude hráč v najlepšej forme, alebo najlepší hráč na svete, ako je teraz. Jo, takhle, Salah tam podľa mňa bude s ním a bude podľa mňa tak nejak končiť i tá jeho top forma s Kloppem. To je to, co já si myslím. Firmino tam podle mě nebude už. Mm-hmm. A otázka, kým ho nahradí. Jestli se chytne ten hráč, který ho nahradí. A podle mě Klopp si nevybere nikoho, komu je 27. Na náhradu Firmino. Víš, já si myslím, že si vybere někoho mladšího právě.
případně si nevytáhne někoho z akademie třeba. A potom podle mě klíč, podle mě to nejlepší, co by se Liverpoolu mohlo stát, je, aby Mané chtěl odejít. Protože Mané mu je taky okolo, myslím, 29 nebo 30. Mm-hmm. A za mě by měl Mané dokončit sezónu a na konci sezóny odejít. A Liverpoolu pravděpodobně nebude chtít prodávat, ale možná, když si řekne až moc peněz, tak se rozhodnou, hele, má rok do konce smlouvy, pustíme ho. Ale za mě, pokud by Mané zůstal, tak by tam mohl být v Liverpoolu potom hrozný problém, až odejde Klopp, protože pak by fakt všichni odešli najednou. A i s tím Kloppem. A co by tam dělal ten nový manažer, víš? Takže za mě by bylo úplně ideální, aby právě odešel Mané a nahradil se někým mladším, někomu, komu je 21, 2, 3, 4. Mhm. To je za mě jako ideální cesta, pokud se bavíme o nějakým postupným připravení toho týmu do budoucna a není to jenom o tom, teď jdem z toho vytřískat maximum, ale chceme i dlouhodobě na ten tým nějakým způsobem navazovat. Ne, že když všem končí, nebo všichni budou mít plus minus ten vrchol podobně, tak pak jako může přijít problém. No. Takhle to dělal vždycky i Ferguson. Je prostě nebylo všem hráčům prostě jakoby stejně, nebo těm klíčovým. Mhm. No a ta otázka, že myslíš, že se mu to podarí Kloppovi položit základy toho nového týmu, alebo prostě... Otázka, tak jako pokud bude chtít, tak se mu to 100% podaří. Otázka, jestli to bude chtít. Mm-hmm. Protože on nemá důvod prodávat Maného, je to výborný fotbalista. A on ty další 3 roky úplně v klidu může hrát na top úrovni. To stejný Salah. To stejný teoreticky i Firmino. Mm-hmm. Víš, jakože on je nepotřebuje prodávat. Tak o Van Dijk jednoznačně, tak to ani neprodá, tam o tom se ani nebudem bavit. No jasná, ale myslím, že on bude mať už v tom veku nějaký taký vrchol za určitě, sebou. Jo, ale Van Dijk a Salah 100% zůstanou, tam není podle mě šance, aby kamkoliv šli, tam s tou stranou s Kloppem až do konce. A budou i s tím novým manažerem. Mm-hmm. Ale otázka za mě, co ta dvojka Mané Firmino, no, jako za mě osobně by bylo nejlepší, kdyby na konci sezóny oba odešli. To je jako můj point a aby Klopp, protože je tam Žota, ten by podle mě mohl jít okamžitě do základu a plus k tomu by přišly 2 nové náhrady za ně a když aspoň jedna z nich se chytí a budou to mladí hráči, tak podle mě pro nějakou dlouhodobou koncepční práci je to nejlepší, co by se Liverpoolu mohlo stát a nezapomínejme na to i, že Hendovi je 31, takže i on už tu dobu bude na konci. Určitě. Samozřejmě to jsme trošku tak odbočili, ale celkom zaujímavý point. Uvidíme, kde bude Liverpool za 3 roky. A možno tak na to aj trochu naviažeme, že kdežto ostatné týmy prostě míňajú veľké prachy, im to je proste jedno, nevidí jeden nákup, príde druhý, príde ďalší, príde štvrtý, príde piatý, až dokým to nejako neklapne. Liverpool si toto niečo veľmi dovoliť nemôže, respektíve niečo nemôže, ale zrejme ani nechce. Ako to, Braňo, vnímaš ty, že ostatné týmy posilňujú, Liverpool neposilňoval prakticky celé leto, len ste proste, vlastne ten prestupak u vás bol akože absolútne úplne že nudný o ničom. Že ako to vnímaš tú prestupovú politiku Liverpoolu, že myslíš si, že je toto dlhodobo udržateľné držať s takouto politikou krok proti jednak United, City, Chelsea, vidíme, prichádza Newcastle, nový investor, už sa hovorí, že budú mať 280 miliónov na nákupy v ďalšom prestupáku, že je toto trvalo udržateľné? Tak určite to nie je trvalo udržateľné, aby prichádzal iba jeden hráč, dajme tomu ročne, do Liverpoolu nejaký dobrý, lebo no, niektorí tí top hráči starnú a samozrejme odídu, alebo skončia, alebo proste nepodpíšu nový kontrakt a keď sa to vhodne nedoplní, tak určite Liverpool ustúpi z tých svojich pozícií. A ja to trošku aj tak čakám, lebo tí naši majitelia nie sú proste multimilionári ako majitelia Newcastle alebo Paris Saint-Germain. Čiže ja si myslím, že to bude taká nejaká sinusovida, že teraz sme na topke, potom trošku možno ustúpime a o pár rokov znova vystúpame hore, že určite nebudeme 10-15 rokov na tom vrchole. Čiže veľa tam s tým, že máme takých majiteľov, akých máme, ktorí do toho až tak veľmi neinvestujú. A že niekedy trošku z tých pozícií ustúpime, ale znova sa tam vrátime. Asi. A aký je vlastne tvoj názor na tých majiteľov, keď vidíš, čo vlastne robia iní majitelia a čo robia práve majiteľi Liverpoolu? Tak naši majitelia to riadia Liverpool ako firmu, hej, čiže aby musí to mať hlavu petu, musí to mať výdavky, ale musí to mať aj príjmy.
Čiže oni to riadia tak niektorí iní majitelia, ako napríklad Abramovič alebo Mansur a títo, tak to je hračka, hej. Čiže tam proste to riadenie je úplne iné. Čiže ja to rešpektujem, že my máme majiteľov, vlastne biznismenov, ktorí riadia Liverpool tak, aby prosperoval. Čiže ja si myslím, že tým, že sme teraz kúpili Konatého, predĺžili sme kontrakty viacerým kľúčovým hráčom a prerobili sme, myslím, že tréningový tábor, tréningový kemp kompletne a teraz ideme prestavovať tú najmenšiu tribúnu. Čiže vidím, že tí majiteľa investujú, že neberú iba z toho klubu, ale samozrejme rešpektujem, že sú to biznismeni a že neinvestujú toľko hlavne do nákupov ako niektorí iní, takže ja som s tým úplne OK. Že si s tým akože v pohode, že nemenil by si ich za Romana? Za Romana určite nie, ani za Šejkov proste by som ich nemenil. Ja som spokojný, že máme majiteľov, ktorí rešpektujú tradície a proste robia to rozumne. A proč by sa nevymenil za Šejky? U Abramoviči to úplne chápu. U mňa to nie je nejaká stabilná vec, oni sa môžu zobrať jedného dňa a odísť proste. Neviem, čo oni chápu tú kultúru anglických klubov, ako tú futbalovú kultúru, hej, že pre nich to je hračka, si myslím, že niečo sa zmení v ich krajine alebo niekde v ich biznise a proste odídu z toho klubu, hej, kdežto tam si myslím, že keď je ten klub dobre nastavený, lebo napríklad keď odídu Šejkovia z Newcastle, čo tam po nich ostane, nič momentálne, hej, takisto aj si myslím zo City, hej. Ale Liverpool je vybudovaný. To za mě jako není úplně jako pravda. Jako z Newcastle, kdyby odešli teď, tak tam nezůstane nic, že tam jako jsou chvíle, že jo. Ale třeba ze City, tak jako City je za mě třeba, otázka, jak to bude po odchodu Guardioli taky, jo. Ale za mě je třeba City jeden z nejlíp jako vedených klubů jako na světě. A právě mě se třeba ty Šejci, mě přijdou minimálně v City, jako úplně dokonalý majitele. Že oni do toho vůbec nekecají, mají tam nějakého sportovního, ne, mají tam Tixiho jako sportovního ředitele, mají tam nějaký další ředitele, který jako já už neznám, který se starají o další věci. A za mě právě jako je to brutální, protože OK, oni investují dost peněz do hráčů a to jsou ty věci, které jsou nejvíc vidět, ale potom raketu investují do tréninkových center, do mládeže a do všech těchto věcí okolo, které jsou hrozně důležité pro budoucnost klubu. A asi ty jako má to centrum pro mládež podle mě jako úplně neuvěřitelný. Nechci říkat, že nejlepší na světě, jsem neviděl všechny, ale to, co jsem viděl, tak je crazy. A ani jsem neslyšel v momentě, kdy Guardiolovi fakt se extra nedařilo, třeba na začátku minulé sezóny, kdy byli prostě okolo 15. místa, tak ani náznak toho, že by ho měli vyhodit, nebo že by se o něčem takovým bavilo. Jako Roman je blázen, to jako souhlasím, no. Ale u těch Šejků... Já jsem to chtěl tím povedat, že kdyby se teda Šejkovia zbalili v City a odišli, přišli by tam nějaký normální majitel, který nemá zase miliardy na kontě, začal by to robit normálně, tak by ten klub byl absolutně priemerný a nemal by tolko ani fanúšikov, lebo City má problém vypredať aj teraz štadion vlastný, hej. A keby tí Šejkovia odišli a neinvestovali do kadru, že by tam nehrali tie top hviezdy, tak by ten klub upadol do priemeru, do zabudnutia, hej? Lebo ten klub nie je vybudovaný od spodu, nemá fanúšikovskú základňu, nemá proste tú históriu takúto. Kdežto si myslím, že United alebo Liverpool je v tomto úplne pohode. Nemá ani takých bohatých majiteľov, ale aj tak mu tí fanúšikovia pribúdajú, hrajú tam tí top hráči, lebo má obrovskú podporu z dola. Si myslím, je klub vybudovaný od základov. Jako, ja s tým jako částečne súhlasím. A ja si na druhou stranu myslím, že City jako nemají úplne problém vyprodať stadion. Že, jako, my si z toho děláme vždycky s velkým prdel, ale ono reálně jako těch fanoušků mají podle mě, že oni mají většinou vyprodáno. To je jako, nemám to podložený číslem, a to je jenom můj pocit, když koukám na zápasy City, že většinou ten stadion jako je plný v drtivý většině. Ale hlavně o co, tak právě ty mladí fanoušci dneska, který je 12-13, tak ty podle mě fandí mnohem víc. No, u United se to teďka změnilo kvůli tomu, že mají jako Ronalda, ale podle mě City je jeden z těch klubů, kterým ty mladí dneska fandí nejvíc. To je můj point, protože oni jsou jakoby na vrcholu a kdyby ty Šejci odešli, tak po nich zůstane brutální infrastruktura, která, a samozřejmě záleží, jaký to bude majitel, ale pokud to bude majitel, který nějakým způsobem, dejme tomu jako majitel Liverpoolu, tak mají výborný jako základ a to podle mě neznamená, že by odešli Šejci, že už teďka a další věc, oni jako marketingově
to dělají hrozně inteligentně a brutálně ten klub roste. Že to není jenom o tom, že by nakupovali velký hvězdy a nic jako na ničem nepřemýšleli, ale marketingově ten klub právě roste v zámoří a tak dále a vlastně i ten nápad nakoupit víc klubů, že City mají třeba klub v Austrálii, mají klub v Americe, Japonsku. Mají klub ve Španělsku, v Japonsku teďka a to není kvůli tomu, že by v Japonsku chtěli vyhrát titul, ale je to kvůli té infrastruktuře a budování jména toho klubu, protože teďka je v Japonsku pro všechny sen, nebo neříkám, že pro všechny, ale pro velkou část lidí buď je, anebo v blízké budoucnosti bude hrát za City, protože to je jakoby v uvozovkách nejjednodušší cesta, když tam máte přímý klub. No. A to je za mě naprosto geniální, takže za mě způsob, jakým je vedený City, tak je příkladný a možná se to změní po odchodu Guardioli, že to hodně drží on, ale momentálně je to za mě celá nejlíp vedený klub na světě. Já by som tak ještě len skočil, že já by som se popravdě viac bál, povím to, azijských, respektive nějakých čínských a podobných majitelů, kteří se ukazují viac nestabilní. Vidí Inter Miláno, vidí AC Miláno a podobně, že víme, čínská vláda prikáže stiahnuť sa z nějakých týchto a oni to musia urobiť, respektive čínská vláda povie, že musia podporovať v kríze iba nejaké dôležité sektory a proste museli sa stiahnuť z futbalového sveta. Čiže ja by som sa viac bal týchto a poviem to japonských alebo nejakých čínskych majiteľov ako práve tých šejkov. No. A to takého môj dodatok k tomu, ale kľudne Braňo, ešte poď dokončiť debatu. Ja som len chcel k tým vypredaným zápasom, že mám známych v City alebo v Manchestri a veľakrát sa stane za sezónu, že rozdávajú lístky zadarmo v školách deťom, aby prišli na zápas, aby ten štadión nebol poloprázdny. A to je akože fakt, to už mi pravilo viac ľudí. Aj. Čiže ide o to, že City už je 7-8 rokov dosť vysoko na špici a stále si tých fanúšikov proste nenabralo, nenadobudli k ním taký vzťah, ako má napríklad fanúšikov Liverpool alebo United alebo Chelsea. Čiže... Ale zase o 10 rokov to už môže byť inak, že už aj tá mladšia generácia bude nejako zárobkovo činná a podobne a už možno si to vybudujú. Stále tam jsou iba nějakých 12 rokov, hej, čiže... No, a ta druhá důležitá věc je, že to jsem jako nevěděl tohle, protože ono prakticky v momentě, kdy se ten lístek někdo koupí a pak se neprodají, tak stejně je to vedený ve statistikách jako prodaný. A to, jestli se to rozdá, to jsem teda upřímně jako nikdy neslyšel, ale mám z toho radost, aspoň se můžu z kluku si teď, já se tak podělal. Jak Guardiola chodí rozdávat a klope jako tento, klope po dvorách. Před zápasem rozdá pár lístků v čepici, ale ne, pozdravuju kluky ze City. ale spíš o co mi jde, tak ona ta základna třeba nemusí být také silná v Anglii, ale já si myslím, že ve světě ta základna fanoušků City je reálně jakože fakt hodně velká. Já jsem teďka několikrát, jako už několik, minule jsem si dělal prdel, že jsem viděl někoho v Čechách, že jsem šel a viděl jsem, že byl na zahradě, tam sekal nebo zalejval něco a měl dres City, ne? Tak jsem hned volal Velkovi, říkám, ty vole, tady je někdo v dresu City, to se mi v životě nestalo, ty vole. A teďka se mnou fotil nějaký týpek 2-3 týdny zpátky a měl na tapetě někoho ze City, ale prostě nebo znak City, nebo něco takového. Já říkám, ty vole, ty fandíš City, jo. No, takže jako jsem si s ním samozřejmě dělal prdel, ale ten point, že ty lidi jakoby rostou víc a víc a já si myslím, že ve světě, že to nebudou asi ty hardcore fanoušci, který možná budou chodit zpívat na stadion a tak dále, ale ty můžou být za 10-12 let, ale ten počet lidí, který třeba si koupí ten jejich merch nebo se budou dívat na ty zápasy, tak si myslím, že už teďka jako je hodně velký a ta mladá generace třeba nezačíná fandit Arsenálu. Proč by to dělali? Oni budou spíš fandit City. Musel jsem pozdravit ty kluky z Arsenálu. Víš, jakože oni jako nemají důvod. Jakože, a upřímně, myslím si, že třeba v posledních 5 letech, možná i 10, že City získalo víc nových fanoušků než United. Jako Ronaldo to možná hodně změnil, protože některý lidi jsou na Ronaldo úplný magoři a prostě faní tomu týmu, kde je Ronaldo. Ale když si odmyslíme toho Ronalda, který tady třeba za 5 let už nebude, tak podle mě City, a to je zase jenom teorie, kterou nemám podloženou, ale že City získali víc nových fanoušků, který předtím nikomu nefandili, tak začali víc ty nový fandit City než United. A to je prostě proto, že oni posledních 10 let jsou neporovnatelně úspěšnější. A zároveň na tu hru se dívá mnohem líp. No, já bych tady k tomu právě chtěl říct, jakože on je to pravda, ale musíme si uvědomit, že City jako bylo bez diváků i před šejkama, že ti šejci tomu maximálně mohli pomoct.
a pomáhají tomu. Jo, to, že to furt není takový, jak Liverpool, Manchester je jasný, ale určitě tomu pomáhají, protože nakupují ty hvězdy, ty děcka mají rády, ty Kevin De Bruyne a takhle. Takže jasně, není to prostě jak Liverpool a United, ale ono to nebylo ani předtím, takže ti šejci určitě to nezhoršili. Jo, určitě to prostě vylepší. Takže když se tak paralelně na to podívám, kdyby takhle přišli do Liverpoolu, který to zázemí má jinak, má tu tradici, tak si myslím, že by to taky nezhoršili. Jo? Z fanouškovského hlediska. Zase když se na to podívám z manažerského hlediska, tak je prostě, jsou pro mě naši majitelé lepší, protože ten klub je vedený zdravě. Není tam někde nějaký místo, nějaký trezor, kde si hrábnu prostě pro peníze, když mě to během roku nevychází, já jsem v mínusu. Ale zase jako z pohledu fanouška, tak samozřejmě bych chtěl mít nejlepší hráče, fakt jako vědět, že prostě 10 let budeme mít vždycky ty nejlepší hráče, že když prostě se bude rozhodovat o Haalandovi, kam půjde, takže bude ten Liverpool ta možnost, jedna z těch možností, kam by mohl jít. Samozřejmě z fanouškovského hlediska by se mi to líbilo, ale když z manažerského hlediska nebo takhle, tak je pravda, co říkal Braňo, že náš klub je prostě vedený zdravě, já na to jsem pyšnej, o to víc mě těší, když prostě naklepeme tady řízky z United, který furt jenom nakupují a furt jenom brečí, jako jim nehraje Sancho nebo něco a my jim prostě naklepeme řízky. O to mi to víc těší, jo, ale ten fanoušek ve mně říká, jo, já bych chtěl taky prostě Haalanda, já bych chtěl taky tady tyhle ty věci. Takže asi tak, no. Takže ty, keby si mal Marťas vybrat současný majitelia, alebo povím to, ako sa volá šejk zo City, Mansur. Hele, kdyby ses mě zeptal před 3 rokama, 4, tak bych ti řekl současní majitele, protože já jsem si od nich něco zjišťoval, oni mají nějaký klub v NFL, kolik tam vím přesně nějaký. Mají Red Sox, to je baseballový. A v NFL nemají něco tak spolu? Nevím, já vím, že mají Boston v baseballu. A oni prostě jako bylo známý, že jim jde o ten biznis, ale zároveň jim jde i o ty trofeje. Není to úplně prostě jenom jako jenom prostě stroj na peníze ty jejich kluby. A já ale teďka je ta situace podle mě z mýho pocitu zase, jo, je to můj pocit trošku jinačí. Mně přijde, že oni už jako dosáhli toho titulu a že tam možná bude ta ztráta těch ambicí. Jo? Mm. A to v tomhle případě bych samozřejmě už přivítal radši ty šeky, který chtějí vyhrávat, jo? Chcou ty trofeje. Prostě jsem fanoušek, tak jasně, že chci trofeje. A trošku se toho bojím, jestli jo, oni zainvestovali hodně, vlastně měli jsme ten jeden rok toho Van Dijka, Alissona, což naše poměry byly obrovské investice, vyplatilo se to, máme Ligu mistrů, máme titul a teď jako oni to povedou tak, aby prostě udrželi vždycky top 4. To si myslím zase, jako, že snad nehrozí to, že bychom se propadli někdy jak třeba v minulosti na nějaký 7. místo, že pro ně ta Liga mistrů bude vždycky důležitá, protože to jsou prostě prachy, když už nic jiného, kromě prestiže, ale jako nějak přehnaná prostě honba za titulem, to se trošku bojím, že už je úplně tak nebude zajímat. A říkám, třeba se pletu. Určitě je zajímavý pohled, který možno někdo bude za ním souhlasit. Já asi jsem aj těž možno za to, že možno jich to už těž tak trošku prestane bavit a budu se snažit na tom trošku možno více teraz vyrobit, keďže do toho dost investovali pre tou Ligu majstrov, Van Dijk, Alisson, Fabinho a podobně. To neboli zase tak lacné nákupy. Keď tak zoberete, že žiadny slávny, fakt, že slávny klub nekúpili nikdy šejkovi alebo nejaký Aziati, hej? Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Manchester United, Liverpool, ani ten klub sa nedostal do ruk tým šejkom a možno by aj chceli, hej? Ale proste sa im to nepredalo. Tak napríklad len z poradu United môžem povedať, že Glazerovci nemajú nejakú možno doteraz nemali nejaký dôvod predávať, tie protesty to trošku naštrbili, ale doteraz nemali dôvod vyplácať, keďže raz som vyťahoval takú štatistiku a oni si reálne každý rok vyplatili, ja neviem teraz, nechcem povedať číslo, ale poviem to 40 miliónové dividendy. Že nikto z klubu nevyťahuje také peniaze ako Glazerovci. Prečo by takúto krásne prasiatko mali predávať? Chápeš, nemá to zmysel pre nich. Oni do toho investujú veľké prachy, ale ešte si z toho každý rok proste na svojich podieloch vyťahnú obrovské sumy. Nehovoriac o tom, že keď boli tie protesty kvôli Superlige, tak si pýtali za klub, myslím, 4 miliardy. Povedali, že je cena. A nesem povedať, že Sheik nemá 4 miliardy, ale tak predsa len nie je to Newcastle za nejakých 200 alebo 300. Takže aj to je možno také trošku, že čo zohráva úlohu. A ešte k tým šejkom tak doplním, ako rozprával Marťa, že tí šejkovia chcú vyhrávať, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že už teraz môžeme vidieť, ako saudsko-arabský šejk
chce poraziť proste toho katarského šejka. Myslím, že Katar má Mansur? On je z Kataru? Asi áno, nie? Jo. Už teraz vidíme, že proste už teraz sa to rieši proste v médiách, že proste ten saudsko-arabský šejk Bin Salman chce proste poraziť toho katarského, pretože vieme, Katar a Saudská Arábia vzťahy nie sú veľmi dobré. Takže aj takáto pre nich taká možno snaha o nejakú dominanciu v tom futbalovom svete, že chcem byť pred tým druhým, by tam mohla byť a určite pre mňa aj bude, takže... Jo. Ale jenom co já jsem chtěl říct, že mě se na těch šejcích, jako já jsem velký fanoušek šejků, protože mně se hrozně líbí, jakým způsobem pracují koncepčně. Tam prostě nevidíš, že by někoho vyhodili po půl roce, že by někoho vyhodili ani po roce. Že není to jak Roman, který nasypal peníze, vyhodil jednoho, vyhrál Ancelotti double, pak ho hned vyhodil. Víš, že tohle se tam neděje. Tak ale zatím máme Luky vzorku iba dvou. Práce. A to je Sheikh z PSG a Sheikh z City. No jako jo, no jo. Ten tretí možno bude totálny blázon. No tak jako je to možný, že jo. Mm. To je jako možný, ale mně co se líbilo, tak ty Sheikhy do toho dají peníze, investujou a pak se o to nestarají. Ty neslyšíš, že by Sheikh z nich chtěl někoho koupit. Ty neslyšíš, že by Sheikh se pohádal s trenérem a tak dále. Tohle se prostě neděje, oni koupí ten klub a dají to lidem, kteří jsou odpovědní. Který jsou za to odpovědní. Zatímco Roman má velký srdce, miluje Chelsea, ale prostě sorry, ale do fotbalu by kecat neměl. A to několikrát to byl problém, že koupil hráče, který on chtěl a trenér ho vůbec nechtěl. Ševčenko. Stalo se tohle někdy v Chelsea, teda v City nebo v Paříži. Prostě to se neděje, no. Takže asi tak, no. To je jenom můj point, že si myslím, proč jsou třeba ty šejci jako hodně zajímavá varianta pro ten klub. Samozřejmě všichni budou říkat, že ropný peníze, blablabla, to ve finále jako je vlastně úplně jedno. No ale může to pokazit celou tu Premier League, alebo je ten futbal, hej, ten jejich přístup. Jo, ale od toho je tady fair play za mě. Víš, jakože to fair play by to nějak mělo hlídat. Ale to nefunguje, to si povedzme otvoreně. Tak to je jasné, keď, jak môže fungovať, teraz neviem, či to je UEFA, či FIFA Fair Play, či jak toto vlastne má na starosti, ale keď vlastne katarskí šejkovia, ktorí majú vlastne, alebo vlastne PSG, tak spolu organizujú majstrovstvá sveta, tak prečo by niekto trestal PSG? Hej, to je zase politika. Chápete ma? Proste... No jasne, a hlavne ve FIFA sú zlodeji, takže oni sami tam kradou, že jo? Takže ako, a všichni sú tam ty vole úplatní kurvy, takže tak to prostě je, jako FIFA, ty vole, největší mafie na světě, a druhá je UEFA. Luky, takže ty keby, jakože bavíme se o Liverpoolu, ale ty by si jakože odporučil těch šejkov, že by to mohla být dobrá cesta pro ten Liverpool, který prostě v porovnání s konkurenciou neutrácá až také velké peníze. Samozřejmě Liverpoolu se poslední doby brutálně darí, hej, takže možná to nemají až taký důvod. Mm. Ne, jednoznačně, ale my se nebavíme jenom o té současnosti. Dohodu. Neznamená, že přijdou šejkové a musí přijít Haaland, Mbappé a prostě Hakimi a tak dále. To neznamená, že se musí změnit ta politika. Ono ti to jenom dá možnost cokoliv postavit, já nevím, zvětšit kapacitu stadionu, protože nové asi fanoušci jako nebudou chtít, jo. A tréninkový centrum, víc investovat do mládeže, víc investovat do scoutingu a do všech těchto věcí. Prostě zlepšit celkově tu infrastrukturu, víc zapracovat na marketingu, víc jakoby šířit ten klub a nabírat nový ty mladý fanoušky prostě. A zlepšit se na sociálních sítích, což je pro fanoušky dneska, tam ty fanoušci to chtějí jakoby sledovat. A to je, zase dávám příklad City, ale fungování City na sociálních sítích nemá konkurenci. Jediný, kdo jim konkuruje, tak jsou United, co se týče představování nových hráčů, to jo, ale jinak jsou City úplně jakoby jinde, co se týče, co... Já o City vím úplně všechno a to ani nejsem jejich fanoušek. Já jsem několikrát viděl ty tréninkové videa, ty vlogy, několikrát jsem viděl Q&A mezi hráčem a jaký jiný klub to dělá. Já o žádném pořádně nevím, který by to dělal pravidelně a na dobrý úrovni. A určitě to jako dělá víc klubů, ale ne na takový úrovni jako City. A tohle jsou všechno věci, do kterých je potřeba investovat, stojí peníze. A prostě když ty peníze nemáš, tak ty potřebuješ hlavně nakoupit ty hráče, hlavně na tom hřišti něco udělat. No a pak ale nezbývají ty peníze na tyhle další věci. Takže já bych 100% byl pro příchod šejků.
a zároveň s tím angažování těch nejvíc kompetentních lidí na konkrétní místa, a to nemyslím jenom manažer, sportovní ředitel a tak dále, ale i ty lidi, kteří prostě nejsou vidět. Tolko také okénko o majitelech v porovnání, povím to, Liverpoolu a City. Poďme ale už opäť na ihrisko. Braňo, vrátil sa Van Dijk, o ktorom sme už trošku kecali, že veľa sa riešilo, že vlastne on bol dôvodom toho, prečo Liverpool mal, poviem to, neúspešnú sezónu, hoci skončil tretí a bol semifinále Ligy majstrov, ale tá sezóna bola pomerne neúspešná. Zatiaľ ako hodnotíš jeho návrat? Nejakých 9 zápasov v Premier League? Je to ten Van Dijk spred zápasu toho osudného s Evertonom, alebo tam ešte proste vidno, že chlap nehral rok futbal? Určite to nie je ešte ten starý dobrý Van Dijk. Vidno tam tú veľkú zápasovú odmlku. Ale on sa postupne do toho dostáva, už aj z United bol dosť dominantný, čiže si myslím, že on sa postupne do tej svojej najlepšej top formy vráti. Marťas, ako to vidíš ty s Van Dijkom? Úplně stejně, jak to řekl Braňo, jde to vidět, tam, že akorát první nastoupení, byl jsem strašně zvědavý, tak jak jsem měl prostě zafixovaný, jak totálně dominoval, tak prostě jsem si říkal, aha, není to tak úplně takový, jak jsem čekal, pak při každém prostě kroku souboji jsem si říkal, hlavně co koleno drží prostě nez hranice, jo, to vždycky bylo taky napínavé, takže jsem si na to zvykl, ale dostal se do toho, samozřejmě potom zranění suráže, prostě, že funguje, a že hraje to, co hraje furt prostě extra třídu. Jo, to... Kto ale možno púta pozornosť, respektíve kto ma možno prekvapil, je Matip. Jednak tým, že sa zatiaľ nezranil, to je akože prvé plus, a jednak tie výkony, ktoré podľa mňa boli ešte dominantnejšie ako výkony Van Dijka. Ako o Van Dijkovi sa veľa toho zatiaľ nerozpráva, maximálne to, že sa vrátil späť, ale Matip je všade. Respektíve do zápasu United bol všade, potom prevzal rolu Konate, ktorý bol všade po zápase z United, a to sa dalo čakať, keďže podal tam fakt výborný výkon, ale Braňo, čo ten Matip, akože to je niečo neuveriteľné, čo on hrá túto sezónu. Že prekvapilo ťa to? Neprekvapilo ma, lebo už je v minulé sezóne aj predtým sme videli vynikajúce výkony od neho. Čiže áno, v momentálnom priebehu sezóny je asi dominantnejší v tejto dvojici s Van Dijkom. A tiež sme radi, že sa nezranil zatiaľ, no, tak asi toľko k tomu, a dúfam, že ako, pre mňa je Matip Van Dijk naša top stoperská dvojica, a verím, že to aj tak bude ďalej pokračovať, že sa nezraní. A... Že Konate do úzadia na úkor Matipa? Určite momentálnou voľbou prvou je Matip do stoperskej dvojice. Konate možno časom. OK, Martez, máš to rovnako? Já bych přesně udržel ten režim, co vlastně Klopp teďka udržuje, takže fakt jako základní dvojice Matip, Van Dijk, a střídat prostě s Konatem. No. Takhle jak to prostě teďka funguje, takhle jsem s ním spokojený. A o tom Matipu jenom v rychlosti, já nebo my fanoušci Liverpoolu jsme vždycky věděli, že je dobré, jako on to nikdy neměl čas ukázat moc, jo, protože se vždycky zranil, a no právě. On to vždycky v sobě měl, a teď suráže to ukazuje. A veríš mu tak dlhodobo, že sa nezraní? Tak to je otázka, tyjo, no, věřím, tentokrát věřím. Okay. Ty vole, o víkendu půd zlomená noha, bez nohy. O víkendu prostě. Zaťukám. Nejaký iný hráč, tentokrát nie United, kolíky napred a odstavený. Chudák Naby Keita, výborný zápas, nezranil sa sám o seba, ale zranil ho Pogba, no, poteší, no. K tomu sa ešte možno dostaneme. Každopádne, Luky, stoperov riešime pri Liverpoolu často, celý minulý rok, vlastne aj pred sezónou sme riešili, že koľko stoperov, či má prísť nejaký, či nemá prísť nejaký. Aktuálne, fakt, ako už povedal Marťas v úvode, majú troch, ktorí hrajú, dá sa povedať, že pravidelne, a o ďalších dvoch poriadne nevieme, to je vlastne Gomez a Phillips. Čo s týmito borcami? Phillips podpísal ešte dokonca 31. augusta nový kontrakt do roku 2025, Gomez, hej, mladý, stále poviem to, Angličan, ale vôbec nehrávajú, že? Na jednej strane sme rozprávali, že Liverpool potrebuje stoperov, ale vidíme, že teraz proste má troch, ktorí to dávajú úplne na parádu. Čo s tými dvoma? Jo, nechať si je tam, pretože sa niekto z nich zraní. A to nemyslím vtipu, ja to myslím vážne. Jakože, jako pustiť je třeba v lednu by bola největší volovina. Aj Philipsa, ktorý ešte vôbec neodohral ani zápas.
Jako já osobně bych ho prostě nepouštěl. Já vím, že on asi, otázka je, jestli bude chtít jít. Pokud bude chtít jít, tak hele, kdyby to takhle vydrželo celou sezónu, tak v létě bych ho pustil. Mm-hmm. Ale prostě v lednu bych ho nepustil protože víme, jako upřímně, Matip ani Gomez nevydrželi ještě nikdy v životě celou sezónu zdraví. Proč by se to teďka, a to ani Konaté. Proč by se to teďka najednou mělo změnit? Mm-hmm. To nevidím v tom žádný smysl nad takovýmto uvažováním. Tohle je to, co minulý rok Liverpool stálo, nevím jestli titul, ale minimálně boj o titul. To je důvod, proč Liverpool. Tak proč by letos dělali tu stejnou chybu, za kterou jsme mm-hmm. jako my už v létě minulý rok kritizovali. Jako v žádném případě nepouštět. Jestli někoho pustit, tak Gomeze, ale jenom na hostování, protože je mladý a potřebuje hrát. Mm-hmm. Ale určitě nepustit Philipse, který je prostě náhradník, je OK s tím, že bude náhradník, nikdo neočekává, že bude cokoliv jinýho než náhradník. Tak ale možná on očekával, že by mohl být něco jiné jako náhradník, keďže v letě za něho dávali 20 milionů, myslím Burnley alebo někdo, čo je poměrně velká čiastka a fakt si myslím, že s tou výkonností, jako predvedol v minulej sezóně, tak hrál by Premier League prostě, pojem to, vo veľa kluboch by hrál Premier League. Hrál, ale má smlouvu. Ne, prostě, hele, já osobně si myslím, že on s tím ani nebude mít problém. Samozřejmě může se vyskytnout situace, dobře, pokud se vyskytne situace, kdy on bude chtít odejít, tak odejde a přijde za ní někdo jiný, který bude OK s pozicí náhradníka. Ale prostě nemění, ale v ideálním případě ho samozřejmě neprodávat, pokud vysloveně bys ten přestup nevydupal. A za mě je třeba Philips hrozně jako důležitý pro Liverpool v tuhle sezonu, protože si myslím, že nebude nadávat na to, že je náhradník, což Gomez by mohl. A já len dodám, ještě toto skočím, prepad, že ani no. Jako náhradník dokonce nehrál Carabao Cup. Hral, druhý polčas nastoupil. Druhý polčas, ale nehrál v základě, pardon, tak jsem to myslel. Hele, jo, čo už je pluser. Pět stoperů, že jo? Já vím, ale mají pět stoperů a na hřišti můžou být jenom dva a máš dva a dva, takže máš čtyři, on je jakoby první náhradník prostě za nima. A ty šance přijdou. Podle mě všichni tři se zraní. Neříkám, že na celou sezonu, neříkám, že budou najednou zraněný, ale všichni tři se podle mě aspoň jednou zraní. Jak Matip, tak Konaté, tak Gomez. No Gomez možná, když hrát nebude, tak vydrží zdravej. Mm-hmm. Ale i to je velký možná tam. Tak Gomez jsem tam zaskočil na pravom bekovým místo Trenta, hej, čiže on má i tam tu pozici. Vlastně v Lige Maestro tam nastupil na pravom bekovi. No. Ale ještě hráme hafou zápasov, čiže dostane každý šancu, si myslím. Přesně tak, dostane šanci a za mě největší blbost by byla pouštět tyhle hráče, nebo teďka říkat, že to byla chyba, si je všechny nechat. Bylo to výborný rozhodnutí a přesně tohle Liverpool potřebuje široký kádr, nehráme La Ligu, kde ti stačí 15 hráčů. Ako já s tím určitě souhlasím, já jsem to len načrtol, lebo už se to riešilo, že vlastně Philips nehrává, že nenastupil proti Prestonu. A podobně, hej, že na čo si ho tam nechali, keď mohli zarobiť 20 miliónov a podobně, hej. Čiže ja tiež súhlasím, že je fajn ich tam mať, len pravím, že aktuálne to fakt proste vyzerá ako strašne veľká blbosť mať 5 stoperov, keď vlastne hrajú iba traja. Braňo, ty máš tomu nejaký taký podobný názor, alebo ti myslíš, že jeden by mohol teda nakoniec opustiť ten tým, poviem to v januári, nejaké hosťovanie alebo prestup? Určite nie, veď v minulej sezóne sme predali Lovrena, nechali sme si troch dobrých stoperov a bola to chyba, aj čiže teraz určite nie. Mm-hmm. Marťas, ty to vidíš ako? Taky ne, to je jasný, protože já si myslím, že to ani neudělají, protože kdyby ho třeba střelili jakože v lednu a zase by se někdo zranil, tak by je fanoušci by prostě zežrali, to už prostě potom minulý roku si nemůžu dovolit, tak je nechat, 100%. Myslím, že a napriek tomu, že prostě nehrávají. Ale tak dostanou šance, určitě dostanou šance, tak podle mě se teďka museli ustálit nějaká, hlavně ta základní dvojice stoperská, ti stopeři je méně rotační pozice než třeba záložníci, tam, že jo, tam chceš prostě, aby si to sedlo celkově, ale já si myslím, že ty šance přijdou. A vidíš reálně, aby někdo aktuálně vytlačil, prostě tuto aktuálnu stoperskou trojicu? Ještě jednou, prosím, že? Či myslíš, že je reálne, že by dokázal sa niekto prebojovať cez túto trojicu? Či už Gomez alebo Philips, napoviem to cez Matipa? Zatím to vypadá, že ne. Jo, zatím to vypadá tak, že si to sedlo, že Matip a Virgil bude tá hlavní dvojice a
koho chceš jako nejvíc rozvíjet, Konateho, který má totálně superový základ, prostě ty dispozice pro to být náš prostě další Virgil v budoucnu, takže zatím ne, tam podle mě to přijde, přijde v těch pohárech, to se budou, ty zápasy se budou kupit, přijde unava a určitě, když se někdo bohužel zraní, tak, tak taky. Dobré, ideme teda na ďalšiu tému, to je taká, dá sa povedať, že posledná, a to je vlastne kontrakt pre Salaha. Salah v tejto sezóne proste totálny král, asi najlepší hráč, poviem to, na svete aktuálne. 12 zápasov, 15 gólov, 5 asistencií, poviem to jednoznačne, proste tam nemôže nikto povedať, že aktuálne v tejto forme je, proste existuje lepší hráč. Ja si to fakt nemyslím a to milujem Lewandowského, podotýkam. Luky, taká prvá prízemná otázka, ako kľúčový je pre Liverpool Salah? Pretože ideme rozoberať jeho kontrakt, tak ma to zaujíma. Tak ako... Jako, tak jako nikdo jiný není podle mě pro žádný jiný klub. A je podle těba aktuálně nejlepším hráčem na světě? Já nevím, Leva je nejlepší, není. Okay. Chlapci, jako to vidíte vy, Bráňo? Tak podle posledních výkonů je určitě Salah nejlepší útočník na světě. Ale či je najlepší akože tento rok alebo tak, tak to sa... Nie, tento rok nie, ale akože práve teraz, povedzme to. Tak, a tak dobře, tak ako posledný měsíc je nejlepší, ale ako... tá je tak aktuální forma, no. Čo predvádzal posledné zápasy, aké góly hlavne dával individuálne, tak to bola jednoducho nádhera. Si myslím, že fakt, že posledné mesiace je najlepším útočníkom na svete. No a teraz ideme rozoberať práve ten kontrakt, ktorý je veľmi zaujímavý. Marťa, z teba som vynechal, ale Salah podľa teba aktuálne je najlepší na svete? Jo, tak teď má neskutečnú formu. No, tak to som rád. A teraz som vedavý, že ako budeme postupovať pri jeho kontrakte, keďže vieme, že mu totiž končí kontrakt v roku 2023. Ide o jeho prvú a poslednú, poviem to, luxusnú zmluvu. Nie, že by sa mal chala nejako zle, však zarába 10 miliónov ročne, ale na futbalové pomery teda nemá nejako zvlášť luxusný kontrakt. Vieme, že už bude mať ďalšie sezóne 30 rokov. Pri tejto forme chce logicky zdvihnúť plat na dvojnásobok, čiže chce 400 000 libier týždenne. Aktuálne má nejakých 200 000. Luky, my sme to trošku rozoberali, ale aby sme to aj tu nejako prebrali, zaslúži si to? 400 000 týždenne? Jo, určitě. My jsme to fakt probírali asi 3/4 hodiny, takže kdo chcete, puste si, myslím, že to bylo v rozkecánu. Ale ve zkratce určitě jo, v nějaký úplný jednoduchosti stačí si srovnat, kolik dostávají hráči na podobný úrovni výkonnostní, jaký je on, a nebavím se o posledních 2 měsících, ale bavím se dlouhodobě o posledních, dejme tomu, 3 letech. Tak je jenom velmi, velmi malá část fotbalistů, který jsou lepší než je Salah v posledních 3 letech. Podle mě to napočítáme na prstech 2 rukou, možná na prstech 1 ruky. Takže si samozřejmě zaslouží i plat, který odpovídá tomu, že je prostě v posledních letech jdeme tomu top 5, top 7 nejlepší hráč na světě. Já se teda spomenu trošku chlapcovi, že tvoje stanovisko tomu vím a potom mám tam nějaké další otázky nachystané. Braňo, čo ty a Salah? Je to masaker, jakože pro Liverpool 400 000 je to skoro dvojnásobok viac, jako má tuším Van Dijk. Fandek má nejakých 10 niečo, Salah má do 10 skoro, alebo 10-200 a vlastne nikto tam nie je s podobným platom, ale že vôbec, proste mal by suverénne najviac. Myslím, že Fandek má 220 týždenne a teraz Salah, keby mal dostať 400, tak je to masaker, ale si myslím, že je to strelec a tí strelci sú predsa vždy honorovaní viac, pretože dávajú tie góly a Salah si myslím, že hoci aj keď má 30 rokov, alebo bude mať 30 rokov, tak je tak na tom fyzicky dobre, tak sa o seba stará, že on ešte 2-3-4 roky bude podávať nejaké dobré výkony. A ďalšie plus, čo je to strelec, ktorý dal v Liverpoole za posledné 3 sezóny 30 a viac gólov. Čiže je to nejaká známka, alebo je to proste nejaká istota pre Liverpool, že istota gólov.
Čiže určite by som mu ten kontrakt dal. Uh-huh. A ja myslíš, že Liverpool pripravený mu to dať? Že nebudú to nejako naťahovať? Ja mám takú jednu paralelu. Zabudol som meno toho baseballistu, ktorý vlastne hral v tom Boston Red Sox, kde sú vlastne tí istí majitelia, ktorí vlastne Liverpool, tiež tam bol nejaký Parker, alebo neviem, ako sa volal ten hráč, nejak na B. A tiež bol patril najlepším tým baseballistom, hej, proste chcel nejaké veľké prachy. A oni mu to nedali, Borec išiel do iného týmu a podpísal tam, poviem to, rekordný kontrakt a nekonalo sa to, že proste žiadne dramatické zvyšovanie platu sa nekonalo a dokonca ani sa nejakým spôsobom tá prestupová politika nezničila, pretože toto sa často rieši, že či by Liverpool mu ten kontrakt nedal, keby mu ho chcieť dali. Akože keby mu to chceli dať. Pretože už sa to naťahuje dosť dlho, by som povedal, ten kontrakt pre Salaha. Či nemyslíš, že to je ešte dosť dlho? A na mňa otázka aj. Mm-hmm. Je to trošku dlho, tiež si myslím, že Liverpool sa bude snažiť z toho vykorčulovať s čo najmenšou újmou, ako poznáme majiteľov aj predtým, ako jednali s hráčmi, čiže určite jednajú tie posledné výkony Salaha, im asi nepridali nejaké SA do toho vyjednávania, pretože on každým zápasom si tých 400 tisíc a viac pýta, stále viac a viac, čiže budú to mať ťažké, ale ja si myslím, že ho nakoniec podpíšu. Mm-hmm. Martis, ako to vidíš ty, Salah, nový kontrakt 400 tisíc? No, takže, první věc, určitě si to zaslouží, 100% si to zaslouží tyhle ty peníze. Kdybych mu to dal já, jako samozřejmě, když se mě bude mluvit prostě fanoušek, tak 100% dám mu všechno, může u mě klidně bydlet, když přijde do České republiky, cokoliv. Cokoliv, prostě vyželím mu, vyperu mu spodělá, všechno bude, jo, jako všechno má all inclusive. Ale zase, když se na to podívám jako manažersky, jakože z pozice nějakého v fulzovkách manažera, co i třeba tak dělám zaměstnání, tak jako 400 je fakt raketa oproti ostatním. Je to prostě fakt raketa a samozřejmě měl by být nejlíp placený hráč, i ten skok by měl být oproti tomu druhému největšímu hráčovi větší, ale myslím si, že těch 400 to nebude dobrý pro budoucnost toho týmu. Té politiky celkově, jak se to tady zmiňovalo, té platové morálky, to nebude dobrý. A myslím si právě, bohužel, protože znovu říkám, já bych ho 100% mu to dal, proto prostě kdyby byl shake, tak normálně mu dám všechno. Ale myslím si, že mu to nedají. Já si myslím, že jestli se nedomluví na nějakém kompromisu typu 300, nějak, mm-hmm. tak mu to prostě nedají, bohužel. Já si to fakt myslím, protože to je, jak jsme se bavili, prostě, jestli bychom brali ty shakey a tak, před chvílí o těch ambicích a jako je, když si vzpomeňte prostě, jak Liverpool byl v rozkladu a my jsme prostě nechtěli koupit žádného stopera na jaře, prostě nechtěli jsme nikomu nic dát. A podle mě mu to prostě nedají, to vedení mu to nedá. Mm-hmm. Je zase otázka, co na to jako fanoušci a takhle, ale i jak zmiňoval, to je dobrý příklad z toho Bostonu, z těch Red Sox, mm-hmm. což jsem teda nevěděl, jako, aby to nebylo prostě podobný, jo. No já, právě, a další věc, co je ještě taká, že nedávno se Salah vyjadril, že nový kontrakt nie je jeho v rukách. V podstate je, lebo on keby podpísal to, čo mu dávajú, tak bolo by to v jeho rukách, ale on to povedal, že nie je to v jeho rukách, či ostane v Liverpoole, či naznačil, že asi chce, aby Liverpool splnil tie jeho požiadavky, hej? Takže tam to nevyzerá na nejaký ale veľký kompromis. Ja mám proste pro neho pochopení, jo. Tak hre takhle sú prvé a není to jenom proste o teďka pár zápas, hej, jak tam vymýchal obranu City a takhle. Jako dlouhodobě patří prostě k top v Premier League, dlouhodobě. A vy jste to i zmiňovali v nějakém podcastu, kolik prostě v United berou, já nevím, Martialové a takový, tak je to prostě, je to k smíchu. Je to strašně k smíchu. Takže já mám pro něho plno pochopení, na jeho místě bych taky chtěl ty prachy, ale já prostě se bojím toho, že tady jsou ty třecí plochy velký a že se narazí a že mu to prostě nedají a že to nedopadne. Bojím se toho. Mm-hmm. Luky, myslíš si, že fakt je to velmi reálné? Čo povedal Marťas? Jo, za mě to je určitě reálný. Jako, za mě to pade na pade. Já si myslím, že Salah je tak dominantní, plus ještě teďka ta forma, že by mu to dát mohli. Samozřejmě čím díl to budou odkládat, tím líp pro Liverpool, tím víc ušetří. Ta smlouva se potom neprotáhne o další dva měsíce. Ale možná bude chtít stále ještě viacej? To už si nemyslím, to už více jak 4 kila si neřekne. Okay.
Ale je to určitě možný, ale v momentě, kdy se tohle stane, tak ten úpadek podle mě přijde ještě dřív. To je můj point, protože ty nemůžeš soupeřit bez Salaha s nejlepšíma týmama, nebo prosím. Bez Salaha. No, jako nejde jenom konkrétně o Salaha, ale on by byl podle mě takový exemplární případ, prakticky to, co se stalo v minulosti Arsenálu. Jim taky odcházeli ty nejlepší hráči. A taky byli takový, že jo, pojďme bojovat o tu top 4. Už vlastně ani nechcem titul, že odejdou. Neříkám, že tohle se stane Liverpoolu. Liverpool je momentálně v úplně jiný situaci. Ale za dva roky to klidně může, pokud by to sklouzlo do toho, že hele, stačí nám top 4, tak tahle mentalita nikdy nedopadá dobře. Protože týmy, co chtějí titul, skončí v top 4. Týmy, co chtějí top 4, skončí 7. Mm-hmm. A to je jako... Hele, můj point je, že pokud se nepodepíše Salah a nezůstane tam do konce smlouvy, protože to je taky varianta, prostě nedat mu tu... Ale nechat ho. Nechat ho, otázka, jestli on bude chtít zůstat. No, to je hrozně zamotený, my jsme to řešili fakt 3/4, možná i hodinu jsme ho řešili v tom rozkecánu, že fakt jsme brutálně tam řešili jako jeho. A takže těch variant a těch úhlů pohledu je tam hrozně moc a my bychom mohli tady další hodinu se bavit čistě jenom o něm a o všech těch situacích, které můžou vzniknout, ale jako v nějaký zkratce si myslím, že to bude začátek konce, pokud mu nedají, pokud nepodepíšou se Salahem smlouvu. Mě ve finále jako už jedno, jestli mu dají 4 kila, nebo jestli se s ním dohodnou na 300 něco. Ale pokud se s ním nedohodnou a tu smlouvu nepodepíšou, tak si myslím, že to bude i ukazatel toho, ty nejlepší hráči tam prostě nebudou chtít chodit. Že možná ukazatel těch reálných ambicí majitelů? Jo, přesně tak, jo, úplně, ukazatel ambicí, protože pokud nechceš podepsat Salaha... Nejlepšího hráče týmu. Jo, nemůžeš vyhrát titul za mě. Neříkám, že ho nemůžou vyhrát teďka. Můžou, protože ten Salah tam furt bude. Ale za mě, pokud by odešel, je absolutně jako i nereálný, aby Liverpool vyhrál titul, protože Salah je ten, kdo je teďka jako táhne. A Mané je dobrý fotbalista, ale nedotáhne k titulu. Ani Jota. Mm-hmm. Tam prostě mají toho Salaha, který je ten úplně, je to takový ten Kevin De Bruyne pro City, Lewandowski pro Bayern. A tak dále. Mm-hmm. Takže je to naprosto klíčově, naprosto rozhodující. Nemyslím si jenom pro současnost, ale hlavně pro budoucnost Liverpoolu a jako velký ukazatel ambicí. Pokud ho podepíšou, tak je to za mě velmi pozitivní. Pokud ho nepodepíšou, tak je to velmi negativní a neexistuje žádný neutrál. Mm-hmm. Za mě to jsou dva totální protipóly. Mm-hmm. Braňo, čo ty a ta platová politika Liverpoolu, ktorá by sa fakt výrazne naštrbila, to ešte o tom trošku poviem za chvíľočku. A možno to je nejaká reakcia na to, čo povedal Luky, že kľúčový podpísala. Ja by som privítal možno, že aby sa Salah zachoval tímovo, neviem, či vôbec to funguje v tomto futbale. Mm-hmm. Lebo napríklad neviem, či sledujete NFL, tak legendárny quarterback New England Patriots Tom Brady. Mhm. On mal ročný plat, ja neviem, 20 miliónov dolárov, ale mohol mať 40, keby prestúpil niekde inde. Ale on radšej ostal New England Patriots, podpísal vlastnejší kontrakt, čo je na 20 miliónov, aby ostalo viac peňazí pre jeho spoluhráčov, aby mohli vytvoriť alebo vybudovať konkurencieschopný tým. Hej, to isté by sa možno mohol zachovať Salah, keď neviem, či to je vôbec reálne. Lebo keď bude to naťahovať, ten svoj kontrakt, čo do nejakých výšok, že 400-500 tisíc libier, tak zákonite v nejakom tom budžete Liverpoolu neostanú peniaze na predĺžovanie zmluv alebo na zmluvy pre iných hráčov a tým pádom možno bude on top, bude v Liverpoole, ale okolo neho budú slabší hráči a tým pádom nebude mať Liverpool úspechy, ani on nebude mať úspechy. Hej. Čiže možno by som privítal, aby Salah sa trošku uskromnil, aby ostali peniaze alebo ten budget na kontrakty aj pre iných hráčov a aby bol ten tým konkurencieschopný. Len trošku tá paralela s Tom Bradym, že určite akože dobrá, len na druhú stranu, ja som síce v USA nikdy nebol, ale čo to mám kamošov, tak venujú sa športu alebo sledujú šport, tak povedali, že Tom Brady je v Amerike totálna superstar a že proste aj tak asi tie jeho príjmy nie sú vyslovene bez športu. Že tam doslova celebritou, kdežto Salah asi v Anglicku nie je. A ďalší taký point, že ten Brady mal asi tých 20 miliónov, by som povedal, že už dlhšiu dobu, možno aj viacej. Kdežto Salah 200 tisíc kontrakt je jeho najväčší, ktorý mal a stále vlastne nedosiahol na nejakú úplne, že
top úroveň. Ja to možno hovorím, že ja som chcel len ako také ja chápem, ja chápem, že, jasné. Že ako to vo futbole to asi tak nefunguje ako v amerických športoch. Ale tiež akože možno tých 400 tisíc naruší tú štruktúru platov, lebo už potom budú chcieť každý 350, 300 tisíc a to možno Liverpool neutiahne a možno zaplatí takýmito peniazmi len 3, 4, 5 hráčov a tí zvyšných budú musieť byť lacnejší. Ja to som chcel povedať. Mm-hmm. Luky, ty si tam niečo chcel doplniť ešte, alebo sa mi to zdalo? Hele. To je samozřejmě jako hezký, akorát, že Salah není Gerrard, který se narodil v Liverpoolu, není to odchovanec, není to kluk, který měl v pokojíku plakát Liverpoolu a v 8 letech chodil fandit na tribunu. Gerrard nechodil fandit Evertonu na tribunu náhodou, když byl mladý? No, tak to jsou vždycky takovýhle ty hráči, co přesně přeběhnou vždycky, ale ne. Víš, je to prostě týpek, který přijel z Egypta a chce vyhrávat trofeje a chce za to být dostatečně zaplacený. On nechce extra smlouvu, on chce takovou smlouvu, kterou si zaslouží svýma výkonama. A za mě, ať už půjde kamkoliv, tak tam bude vyhrávat, protože Salah Khan si nemůže dovolit tým, který není v topu. Takže za mě jako souhlasím s tím, co říkal Braňo, jako je to liverpoolský pohled. Mm-hmm. A dává smysl z tohohle pohledu, ale on k tomu vlastně nemá žádný důvod, protože i to, prakticky já to částečně beru tak, že to, že jemu nedají ty prachy, tak znamená, že je nedají ani nikomu jinému. Což ale taky znamená, že žádný další takovýhle top hráč jeho úrovně nepřijde. Protože nikdo tam nepůjde hrát za 200 tisíc. Neříkám, že nikdo, ale nikdo úrovně Salaha. Opět se vám bude muset vypracovat na úroveň Salaha ten hráč. No jasně. Salahovi není 21, který dalších 10 let tady může čekat na něco, co se stane. Mm-hmm. Jo, takže i tohle, za mě to je velká ukázka těch ambicí. A pokud tohle Salah udělá, tak samozřejmě u fanoušku Liverpoolu bude mít obrovský respekt, bude navždycky vnímaný. Na druhou stranu to bude podle mě taky tak. Že v momentě, kdy by teďka odešel, tak ani jeden fanoušek mu to nebude zazdívat. Nikdo, podle mě. Kdyby po sezóně odešel. Prostě tak to prostě je. No. A naopak se bude kýdat na vedení. A podle mě naprosto zaslouženě. Mm. Takže ale souhlasím s tou platovou politikou. No ale to je otázka toho, jestli Liverpool má ty titulové ambice nebo ne. Jak tomu? Protože nemůžeš vést Liverpool nebo klub v Anglii ve stylem jako vedeš, dejme tomu Dortmund v Německu, kde ty hráči doplňuješ, ty nejlepší odejdou, to se z tebe stane prostě Arsenal. Mm. A budeš bojovat o to, že jednou za čas budeš v top 4, ale většinu času tam nebudeš. Já len tak ještě doplním, že neštudoval jsem nějakou autobiografiu Mo Salaha alebo něco, ale povedzme si úprimně, že často ty hráči z Afriky alebo Južné Ameriky vyrastají dost takýchto zlých podmienkách, čím nechcem povedať, že kontrakt 200 tisíc u Salaha je zlý a že nezabezpečil nejak ďalšie generácie Salahovcov alebo podobne, ale predsa len nemá luxusný kontrakt a neviem fakt z akých pomerov vyrástal alebo niečo, ale môže tam byť tá ambícia ísť si poviem, v úvodzovkách privyrobiť niekde inde, kde mu tých 400 tisíc dajú. A ešte doplním k tej platovej politike. A dajme tomu, že ak by Salah podpísal teraz kontrakt, hej, dajme tomu behom ešte tých zvyšných dní októbra alebo novembra, tak nezabúdajme na to, že nový kontrakt, respektíve zmluva končí aj Firminovi v roku 2023 a zmluva končí aj Manému, tiež v roku 2023. Čiže všetkým končia kontrakty v roku 2023. A čo je možno taký trošku prúser, Firmino má aktuálne 9, tak on asi nebude žiadať nejaké brutálne zvýšenie platu, ale Mané má aktuálne plat 5 miliónov, čo som dohľadal na internete. Takže prečo by Mané s jeho výkonnosťou si mal potom pýtať, poviem, teraz by si pýtal možno práve tých 9, 10, ako má Salah, ale keď bude mať Salah 400 tisíc, prečo by si ho neopýtal 300 tisíc? A čiže by to bolo zjavne zrejme adekvátne. A ďalšia vec. Jo, preto říkam, aby ho predali. Vravím, že všetci sú približne v 30-ke, nikdy nemali veľký kontrakt, poviem to na futbalové pomery a ich kvalitu, je to ich posledný kontrakt, no ale úplne taký ten ďalší pohľad, že ak by im tie kontrakty všetkým hráčom dali, tak reálne možno zistíme, že Liverpool má zrazu o 20 miliónov alebo koľko, alebo o 30 miliónov väčšie výdavky, čo môže byť opäť problém. Takže to všetko spôsobí kontrakt Salaha. To nie je sranda, len tak mu to teraz dá tých 400 tisíc, podľa mňa. Pozor.
Či myslí? No a jako to tak je, ne to tak je, a, ale my se, a my jsme to řešili tohle v tom rozkecánu, že jasně, ono to tak prostě je, ten, pokud Salah dostane tu smlouvu, všichni budou chtít větší. 300 pro Maného je bullshit, ten si to nezaslouží za mě. To je, prostě nezaslouží si to. Je, je dobrý, ale není, není za mě 3 kila pro Maného jsou prostě přestřel. OK. A zároveň s ohlednutím na všechny ty věci, já neříkám, že on sám si nezaslouží 3 kila, pokud okolo něj budou prostě mladí kluci, ale jemu je stejně jako Salahovi. A ty nemůžeš dát další obrovský plat týpkovi, který bude končit ve stejnou dobu jako Salah, protože se dostaneš do obrovských problémů tím, že ti skončí dva velký hráči najednou. Ty klidně můžeš dát těch 200 pade nebo 3 kila někomu jinému, klidně někomu, kdo přijde novej, ale aby mu bylo třeba 24 prostě a ten kontrakt mu končil, až mu bude 29-30. Víš, jako přemýšlet nad tím tímhle způsobem, protože nemůžeš prostě dát to jak Salahovi, tak Manému, to je za mě prostě nesmysl, pokud přemýšlíš nějakým způsobem dlouhodobě. Mm-hmm. To je, to podle mě nejde. Mm-hmm. To je jako zase jenom můj pohled jako na věc, že a jako Firmíňovi vůbec. Podle mě by fakt bylo ideální dát kontrakt tomu Salahovi a prodat jak Maného, tak Firmíňa po sezóně a okysličit to nějakýma novýma mladšíma hráčema. Za mě veliký škrt v kádru. No, jak to myslíš? Tak ztratit jak Firmíňa a Maného je za mě veľa. V takejto formě, jaké hrají. Tak jako... No, hele... Uvidíme na konci sezóny, ale zatím a tak každopádně jeden z nich musí odejít. To je prostě podle mě přesto nejede vlak, musí za každou cenu jeden odejít, minimálně jeden. A hlavně ten škrt tou základní sestavou by z mýho pohledu nebyl takovej, protože on by se do základní sestavy jenom posunul Jota, hrál by tam Jota, Salah a jeden nový hráč. A ten by byl hráč, kdyby byl první náhradní v pozici Joty. No právě ten nový, kdyby byl v pozici. No přišli by dva, že jo, odešel by Firmino a Mané. A přišli by dva, jeden útočník a jeden křídelník. No opäť sa dostávame do toho, ale... že prestupové obdobie a podobne to nikdy nie je len tak, že kúpiš dvoch hráčov a okamžite všetci výjdu. Vždy tam sú nejaké otazníky, nemusí výjsť, môže výjsť a podobne. No. Ja viem, ale o tom sa práve bavím, že to není zas tak veľký škrt tou základní sestavou, pretože jeden z nich pôjde přímo do základní sestavy, ale ten druhej bude mít spoustu času na to aklimatizovať sa a tak dále, bla bla bla, pretože v základu bude Salah žil. Takže to nebude takový velký tlak, že přijde a hned musí dva hráči ze tří v útoku hrát základu. Víš, takže to je zase jenom můj způsob jakoby toho, jak já nad tím přemýšlím. Prostě třeba to v Liverpoolu uvidí úplně jinak, třeba to Klopp bude chtít úplně jinak. Otázka je, jestli najdou vhodný hráče za vhodný peníze, za kolik ještě prodají Maného s Firminem. Tam je hrozně moc otazníků. Ale já jakoby říkám nějaký ideální scénář, kdyby se Mané zpeněžnil za dobrý peníze, kdyby se Firmino zpeněžil za dobrý peníze. A zároveň, kdyby se našel vhodný náhradník za Maného a vhodný náhradník za Firmína a všichni tyhle za rozumný peníze. Tak v tomhle dokonalém případě si myslím, že by to bylo jako nejlepší řešení, přestože teďka není úplně populární, ale já nepřemýšlím na 2 roky dopředu, ale přemýšlím na 5 let. Za mě to až moc také, že ideální scénář, který by se nenaplnil. Je tam strašně věda takových věcí. No jasně, ale tak proč přemýšlet nad scénářem, který prostě je poloviční. A já neříkám, že se to musí povíst, tak OK, tak nakonec odejde jenom jeden z nich třeba, ale minimálně se o to nepokusit se o dokonalost je podle mě nesmysl. Musíš se pokusit o tu dokonalost a o to nejlepší možný, co můžeš udělat. Nemůžeš se pokusit o to, to je moc dobrý, tak to asi nevíde, tak zkusím aspoň poloviční cestu. A ono to může skončit tím, že ti vyjde poloviční. Stejně jako United chtěli defenzivního záložníka a nakonec prostě nevyšel. Ale musíš se o to minimálně pokusit. Nemůžeš to nechat, tak prostě to nevíde. Braň něco ty a ten variant možno vzdát se Maného na úkor Salaha? A je mi dosť divné, že sa vôbec nehovorí o kontraktoch pre Firmina a Maného. Skôr sa podpísal Henderson, ktorý mal ešte, tuším, 3 roky kontrakt alebo 2 a podpísal teraz nový. To mi je divné. Ja mám skôr pocit, že oni ich budú chcieť nechať prejsť až do ukončenia kontraktu, do ukončenia zmluvy, že im nebudú navyšovať, že vlastne ešte tie 2 sezóny odohrajú a potom odídu zadarmo. Sebevražda. Ako budú mať 32 rokov, už ich za nejakých veľa peňazí nepredáš.
Mane má zmluvu okolo 100 tisíc libier, čo je pre Liverpool v pohode. Mm-hmm. Firmino 180, on keby podpisoval nový kontrakt, tak to by bolo vražda budať viac, ako má momentálne 180. No práve. On by musel ísť s kontraktom skôr dole, si myslím, ako hore. Čiže ja si skôr myslím, že oni dvaja podľa mňa dojdú do konca svojich kontraktov a medzi tým my dokúpime, tak ako sme kúpili Žotu, jedného alebo dvoch hráčov, ktorí sa postupne zapracujú do zostavy a nás to nebude bolieť, keď Firmino alebo Mané proste iba odídu zadarmo. A myslíš si, že Mané bude chcieť ostať ďalší rok v Liverpoole, keď nebude mať nový kontrakt? Pretože on tiež je proste borec, ktorý prišiel z nejakých pomerov a nikdy nemal ten luxusný kontrakt a niekde by mu ho dali. To je tiež také otázka, vieš, že či on bude chcieť hrať vôbec ďalší rok. Fakt nemáme vešteckú gulu, že predpovedať, no ale ja si myslím, že Mane je trošku skromnejší chlapec ako Salah a jemu tých 100 tisíc ako stačí a on si ešte zarobí nejaké tie peniaze v ďalšom klube, keď odíde zadarmo na bonuse, napríklad podpisovom a podobne. Marťas? Ja k tomu jenom dodám, že podľa mňa pustiť je zadarmo, je finanční sebevražda pro Liverpool. Protože ty budeš potom dva top hráče muset nahrazovat a nedostaneš nic zpátky. Za mě je to úplně jakože... No takhle, u toho Maného bych ještě přivřel oči, ale ani to bych neudělal. Z finančního hlediska bych to prostě neudělal. Ale chápu, že on má teda brutálně malý kontrakt, což jsem nevěděl. Takže to... U toho Maného bych ještě přivřel oči, ale Firmino v tom případě, jestli on má 180, tak podle mě musí odejít po sezóně a musí se speněžit. Ale... Za kolik ho speněžíš? Ale nechat... Nevím. 25 max? No to... No, asi podle mě okolo 30 bude stát prostě, no. A... No, ale... Ale podle mě jako nechat je doběhnout ten kontrakt, což by nebylo špatný z kontraktové stránky, ale z té stránky toho, že Liverpool funguje tak, že někoho prodám a někoho nakoupím a teď dva hráči základní sestavy by ti odešli najednou, plus rok na to by odešel vlastně Salah, tak to je to... Ne, jako já bych to určitě za jako žádnou cenu neudělal tohle a snažil bych se je zpeněžit. A to si, jako jsem přesvědčený, že Liverpool se bude chtít zpeněžit, že buď podepíšou novou smlouvu, a nebo se je budou chtít snažit prodat, ale ta varianta, že by nechali doběhnout kontrakt, to myslím si, že je to nereálný. No. Mm-hmm. Že to neudělají z toho, že prostě když se na tohle podívá finanční tým, tak to jako já být v tom finančním týmu, jak tam úplně řvu. Mm-hmm. Že no chance prostě, to nemůžeme tohle dopustit. Marťas, tvoj nějaký komentár k kontraktům Maného, Salaha, nějaký finální? Těžko říct, já bych firmy já bych asi prodal tenhle rok, myslím si, že to by bylo dobrý, protože i ten kontrakt má vyšší a tam prostě prodloužení smlouvy rozhodně nevidím a dohrání se mě u něho zrovna přijde jako zbytečný, to bych prodal. U toho Maného, on je, to tady bylo řečený, je prostě skromnější týpek, já si myslím, že jemu moc o ty peníze nejde, já si myslím, že to je nějaký rozhovor, on aj hodně peněz prostě i z toho má v uvozovkách, co má, tak prostě hodně rozdává, staví školy a v Senegalu a různý tyhle ty věci. Takže toho tak peníze nalákají. Já se na druhou stranu, no, on už před dvěma rokama si říkal, že by Mané měl kam si odejít a že by se měl prodat a že by se měl okysličit můstvo, říká se to každý rok. Spíš mi přijde, že jako třeba tenhle ten rok ani nevím, jako kam by šli, jo, že těch možností moc není. Ve Španělsku, že tam to šlo úplně od 10-5 a někam možná do Itálie. Tam je strašně moc těch proměnných. Za mě ideální řešení Maného si nechat a Firmina střelit. Mhm. Mhm. A Salah teda nový kontrakt podpísať. Tak jako jo, nemůžeš jako kdybych ti řekl, že ne, tak teďka půjdu předrzat lísknu si za to, protože prostě to řekne jenom blázen, že ne. Já jenom říkám, že mám pochopení pro manažerské vedení týmu, že mu to nechci dát. Že mu to nechtějí dát. Mně by se rozhodně líbil víc nějaký kompromis. Určitě musí mít víc, určitě jo, nějaký kompromis, ale zase přijmu ty peníze, to zase ta druhá stránka. A bohužel si myslím, že se tady ukáže to, že to vedení už nemá takový ambice a že mu to prostě nedají, že to tam nějak.
že to prostě neklapne. 400 prostě nedostane, si myslím. Brian, tvoje nějaké také závěrečné slovo tomu Salahovi, že ako to podle teba dopadne, respektive ako by to málo dopadnout podle teba v nějakom ideálnom světě? Jak hovorím, Marťas, mali by sme ho podpísať. Určitě takého točníka nemáme v kadri, ako je on. Ani takú hviezdu za posledné roky, dáva nám 39 gólov, ako som povedal, čiže určite ho musíme podpísať. Keď nepodpíšeme, tak ako hovoril Luky, bude to známka takých malých ambícií do ďalšieho priebehu ligy alebo do ďalšieho priebehu. A tvoj osobný tip? Podpíšeme ho, určite. Že podpíšete, áno? Za 400? To neviem, tam to je ťažko, lebo možno ho podpíšeme za 300 a dostane bonusy. Veľký podpisový bonus, hej, alebo proste dostane veľké bonusy za výsledky. To je ťažko povedať, ale určite ho podpíšeme a bude to pálka podľa mňa. Mm-hmm. Luky, tvoj taký tip? Ostane Salah, podpíše kontrakt? Tak to podpíše kontrakt, nie či ostane, ostať môže, ale či podpíše nový kontrakt? Ja si myslím, že jo. Mm-hmm. Jako mě by hodně, já si myslím, že... Ťažko si jo. Představit celá, že odchází z Liverpoolu, ne? Jo, já si nedovedu představit, že ho pustí. Za mě by se tím rozpadl prostě ten... No, nedovedu si představit, že odchází. Jakože to by muselo být, to prostě by bylo fakt totální vyklizení pozic ze strany Liverpoolu. A velké zklamání fanoušiků asi. No obrovský, to jako, to neznamená jenom, že by si přišel o top hráče, ale to znamená i, že ten mood celkovej by prostě byl úplně, to, nedovedu si představit, že by nepodepsal. Mm. A pokud jo, tak to pro mě bude jako velký šok. Mm, souhlasím, bude to velký pruser a kto vie, kam by potom smeroval Liverpool a ako by to s ním bolo ďalej, kto vie, ťažko predpovedať, ale tak pozitívne by to určite nebolo. Áno, pretože Salah, ako sme už vraveli, je výnimočný futbalista. Decid, Luky, naplnili sme to, takže môžeš nejako ešte to ukončiť pekne, alebo niečo sa opýtať. Výborne. Ešte. Výborne, sa tady dotáhl úplne do poslední minúty. Chválim. Už mi tady klepali na okno, tyba. No, hele, jo, co mám říct na závěr? Kluci jsou pozitivní, to se mi líbí. Že vždycky, když jsme cokoliv řešili, tak vždycky to bylo, že to určitě dopadne dobře. To se mi líbí. Tak to asi má být. To je můj. Já jenom bych chtěl říct, že doufám, že oceňujete minimálně ode mě, že neproběhlo žádný rýpání po tom debaku a tady tyhle ty věci. Takže kdyby se to náhodou někdy nějak v budoucnu třeba obrátilo, tak doufám, tak se dáme vyžrat, úplně. Jo. Bylo by to jasný. Ta téma to i nebyla, to derby posledné. Takže já, to je zajímavý, proč jsme neřešili to zápas? Ne, to je historie, to nemusíme probírat, budeme probírat budoucnost, co už jo. Přesně tak, nikoho nezaujíma 0-5. Ale keby to bolo naopak, tak o tom kecáme 3 čtvrte hodinu minimálne. Je to tak, ale ne, kluci ste hodní, že ste to nevytáhli. Byli ste na nás veľmi milí a veľmi schovývaví. Od nás to bol obrovský risk do takovýhleho podcastu těsně po tom derby, ale řekl jsem prostě nejste si ty, že tak říkám tak OK. Takže dobrý, no. Takže tak, hele, děkujem klukům, že jednak dorazili a zároveň na nás byli hodní. Vy nám dejte vědět do komentářů, jestli si myslíte, že Salah podepíše nebo ne. A Velko, ještě chceš něco říct? Ne, můžeš ty to pěkně ukončit, pozdravit se. Dobrý, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zdravím i sebe. Ahoj.